Dnešním hostem u kulatého stolu je David Štafl alias David Kubr, dovozce ojetých aut ze zahraničí, jehož práci sledují na YouTube 100 tisíce lidí. Ahoj. Ahoj, kluci, ahoj, kluci. Ahoj, ahoj, Musíme začít trošku netradičně, a to tím jménem, protože většina lidí, tvých diváků, tě zná jako Davida Kuberta. Ale to není tvoje pravé jméno, tak jak to? Protože jsem prostě kluci Kubert. <laughs> ne, tak to vzniklo, to vzniklo úplně samo já ve finále jméno Kubert ani není žádný hezký jméno, jo? Ale prostě jsem byl zaveden jako Kubert celý léta. A vlastně přes dívka. Byla to jako přezdívka. Byla to přezdívka před 25 lety třeba, když jsem ještě chodil do práce. Hmm. A byli jsme dva Kuberti, jeli jsme takovou srandu prostě na baru, všichni nás znali. A všichni nás milovali a prostě nám říkali kuberti, kuberti. A když pak někdo chtěl auto, tak všichni mě vždycky znali a říkali, hele, zavolej kubertovi, kubertovi z Nížbora. A teď já jsem to zvednul a říkám, jo, tady je David Štafel a oni, ne, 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 my potřebujeme Kuberta, Kuberta, zavolej nám Kuberta, on bydlí vás v Nížboru. A říkám, kluci, to jsem já, ne, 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 my chceme Kuberta. A tím to začalo. A bylo prostě Kubert, tak jsem udělal Kubert auto, aby to bylo s tím spojený. Nicméně, od té doby jsem prostě Kubert. Jsem Kubert, jsem Kubert pro všechny a, co mě se na tom líbí, je to, že to jméno je úsměvný. A mě vždycky při tom jednání s těma zákazníkama šlo o to, když mi někdo zavolá na auta, protože dřív to bylo jinak. Dneska mě znají všichni na internetu a dřív mě znali všichni z doporučení. A oni se třeba báli někomu svěřit auta nebo jako svěřit peníze na dovoz auta nebo tak. A ty mě vždycky zavolali a teďko říkali, já nevím, jestli mám dobře na vás telefonní číslo, ale já hledám Kuberta. <laughs> ale a to už dobře začalo vždycky prostě. A já už jsem mě měl na té dobré notě, protože já jsem nikdy, nikdy nestážil se vystupovat jako tohle ten specialista, tady ten pán vám přiveze auto, všechno takový vážný, předávání, podáme si ruce, kravaty. Hmm. To prostě není styl, který já mám rád. Já mám rád prostě styl když jsme všichni friendly, jsme uvolnění, nikdo za mě se někde zaručil a řekl, neboj se, nic se nestane, protože spoustu aut se tenkrát ještě řešilo zálohama a takovéhle věci, hodně se platilo hotově, protože to se prostě bavíme o historii klidně třeba 20 let zpátky, kdy já jsem pomáhal lidem s dovozoma aut prostě. Pak jsem se na to udělal firmou Kubert Auto, na který lidi zašli chodit, protože se to hrozně dostal s tím pytel a já jsem hlavně musím říct úplně na začátek, já jsem to ani nechtěl dělat. Já jsem nechtěl vozit ty auta. Já jsem prostě, De facto v, třeba kolem roku, já si myslím, že to bylo kolem roku 2008, jsem už jako nevěděl, co dál a říkal jsem, ale auta už dělat nechci, a už toho mám dost a teď lidi se mi začínali strašně vracet prostě a vraceli se mi v tom stylu, ale já vím, že nechceš, ale pojď se jenom pro oktávku. Já si vlastně pamatuju, že první auto, co jsem vez na G, jako co jsem vez, uh, první auto, co jsem jako vez na vleku hmm. zákazníkovi, jsem vez svým Gčkem zákazníkovi G. -čko. Jemu se líbilo, že ho mám taky. To jsou dvě takové i nesmyslné hmm. auta. Včera jsem zrovna přemýšlel tím, že by stálo tu fotku nahledat. Myslím, že ji najdou. Akrát jsem neměl iPhone a nemám zálohovaný ty fotky. Mám to z té doby ještě někde na má disku. A ty jsme šli domů. Já jsem vám to jako dneska a on říkal, tak co ti dám? A říkal, no tak to já nevím. Já jsem přijít sám vůbec nevěděl, jako kolik se říct peněz. Prostě on platil naftu, že jsme na oběd, já mu přivez auto a tak to prostě začínalo, protože všichni věděli, že se vyznám v autech a že se vyznám hmm. v Německu. Ale já už jsem nechtěl prostě dělat žádný obchody s autama, protože mě nebaví obchody s autama. Ono je to jako těžko uvěření, ale já jsem jenom nákupčí, já nejsem prodejce těch aut. A já nikdy nechci být prodejce, já neobchoduju s autama. Takže já vlastně jenom dělám tu půlku z toho, já jenom kupuju ty auta. A teď mám vlastně snový povolání, že jenom kupuju pro zákazníky. A já jsem měl dřív třeba zkreslenější jako názory. Uh, já jsem třeba nechtěl vzít oktávky, je to předrožená bída, takový ty řeči, se to říkalo před 20 lety, první oktávka. A pak jsem přišel na to, že to auto je nejlepší, prostě svým způsobem pro českého zákazníka. Hmm. Jo, nechci tady polemizovat, který auto je nejlepší, ale že je dobrý, minimálně vhodný. A tím se mi to všechno upravilo. Takže ono je to, to, co vám chci vysvětlit, je obšírný téma, který já se snažím tady skloubit do jednoho. Takže prostě všichni chtěli Kuberta, všichni chodili za Kubertem. Já jsem dělal vlastně dobrý jméno, jméno Kubert, a od by jsem Kubert. A do dneška mám rád, když mě lidi oslovují Kuberte. Je jenom, jenom si říkají, pane Kuberte, Kuberte. Proto, když budete mít příjmení Novák, tak nikdo nebude říkat, hej Nováku, to je kravina prostě. A tam furt zůstává to Kubert prostě. A to Kubert, furt to každý má spojený s lábusem, gumičky nepřišly a furt se mu každý směje. A je to prostě, je to funny jméno, je to zapamatovatelný jméno. Němci ho neumí napsat. Ty říkají Kubert, a je vždycky, jako vždycky chodí hmm. YouTube, aby se podívali, co děláme, tak, tak, to vždycky je tam chyba. Ale prostě Kubert je za mě skvělý jméno, který si mě vybralo, abych to jako vysvětlil. Takže kdo mi dál jako bude oslavovat Kubert, jsem za to hrozně rád, ale moje civilní jméno je štafl, ale ani by se k tomu nevraceli, to i s rámci jako soukromými rodiny, aby děti prostě zase měly svoje jméno a tak. Jo. Hmm. Takže jsem dál pro všechny kubrt. Jo. A představuješ se i takhle, třeba když ti zavolá zákazník? Ne, David, vždycky říkám David. Vždycky David, já vlastně říkám Kubert. Já, ale ale je to těžký, kluci, je to těžký, ale hmm. prostě je to takový brand, prostě je to brand. Do toho máme teď konmerče, máme mikiny, máme hmm. trička, všichni ti prostě kubert. Kubert je teď momentálně fenomen. Nechci si tím fandit, ale prostě lidi se o to zajímají. Protože když se podíváte na vyhledávanost firmy, tak já nevím, 53 tisíc za měsíc, nevím, kdo všechno mě leda, ale leda mě ty lidi. Jo, já to hmm. chápu, že to funguje, spousta lidí má i umělecký jméno, že jo, který vůbec není jejich reálný. A to je ono, kluci. Já mám umělecký jméno, který jsem měl dřív, než jsem ho měl, to umělecký jméno. Když jsem viděl, že budu umělec hmm. svým způsobem. <laughs> Takže já jsem Přišel s uměleckým jménem, přestože jsem ještě nebyl umělec té době. Hmm. Takže nemůžu říct, že je umělecký jméno, ale mám jako umělecké jméno. Vysvětlil jsem víc, než jsem chtěl, ale chtěl jsem vám to přesně vysvětlit hmm. a chtěl jsem to vysvětlit vám, protože u vás jsem to chtěl jako prvním i tak jako oznámit, říct hmm. a vůbec na trh prostě, jak to je. A ten příběh je zatím dobrý, jo, mně se, <laughs> se to líbí. No a uh, ty jsi tedy říkal, že jsi dělal na baru, ale tak jsi se dostal k autům. Kdo, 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 kdo přišel kdo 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 s tím, že najednou? To je úplně nejstarší příběh. Já jsem vždycky v životě dělal to, co mě bavilo. Hmm. Já prostě nikdy jsem nechtěl chodit do práce za peníze, abych z těch peněz si užíval volný čas. Já jsem chodil do práce, aby mě bavila. A tenkrát prostě běžel film Tom Cruise kde on bíchal koktejly, pamatujete si to, jak se jmenoval ten, ten, film, Tom Cruise dělal barmana, dělal barmana a, a my jsme ten film jmenoval koktejl. A byl mm. to prostě, on byl tenkrát atraktivní, mladý, chodili mu ženský na bar, měl takový hlášky, který potom barmani používali x let, jakože mm. barman je šlechta pracujícího lidu, nebo co to říkali. Ale byl to prostě film z 80. 90. let. V té době on exceloval filmu Koktejl, a ve filmu Top Gun. A tyhle filmy byly top. A mě prostě z toho hrozně líbilo. Bylo to moje práce snu jako jo. Takže já jsem úplně začal tím, že jsem šel na mekáč, kluci. Šel jsem dělat na mekáč. Nevážně. Dělal jsem tam tři měsíce. Nic chci, aby moje děti začaly taky na mekáči. Pochopil jsem jednu věc. V době, kdy ještě končil komunismus, začínal, začínala demokracie, nebo jak se změnily ty systémy, tak prostě přišel jsem McDonald. Byly dva McDonald's v Praze. Jeden byl vodičkový a jeden byl na Václaváko, to je, to je vedle. Mm, a dělat v McDonaldu byla napůl, jako, napůl ještě jako, jako, prestiž prostě, pracovat na McDonaldu. A tak jsem tam šla tři měsíce. A tam jsem poprvé pochopil, že zákazník je váš pán normálně. A teď mi tam nahustili ty věci, které už dneska nevěřím, že v McDonaldu všem říkají. A prostě říkali, někdo půjde s kolou, vylelej, vy se mu omluvíte a dáte mu novou. Ale pro kluky z komunismu to bylo něco neuvěřitelného. Prostě, a tak jsem šel na McDonald's a říkám, jo, tak je to fajn, není to úplně pro mě, ale chtěl jsem prostě, můj sen bylo dělat prostě jakoby v nočním podniku barmana, prostě na diskotéce, v nočním podniku, aby to neznělo, jako že tam byly ženský. To možná byl taky můj sen, ale nikdy se mi to nepovedlo, jo. A dělal jsem prostě na diskotéce, no tak jsem vlastně šel na diskotéku, pak jsem dělal jakoby i v prestižních barech, dělal jsem vlastně kdo tady ze, pamatuje ze starších jako ročníků, já jsem dělal v Music Parku na francouzský, když přilikili family do Music Parku, hmm. když přila nějaká skupina, všichni šli tam, tak tam nám postavili koktejl bar na oře kdy už tenkrát stál koktejl 120 až 160 korun, ale v hmm. dobách, kdy se chodil do práce za 45 tisíc, hmm. lidi to kupovali. A tam já jsem poznal poprvé práci snu. Jako jo. Tam byl takový, letadlo rozbitý, jakože havarovalo. Do toho my jsme tam na baru byli jako, jako barmani, bylo to taky jako vajkiky. Dneska i ten styl by byl dneska zajímavý. Jo. Tam byla mrtvola u toho baru jako kostlivec, fakt to jako bylo hezký, hezký krásný bar a to byly jako moje nejhezčí let, kde já vlastně co si budeme povídat, v obleženej bar holkama, tak to jsem miloval, nejsem gay, tak prostě vlastně to se mi líbilo. Plus jsme měli neuvěřitelné kontakty, známosti, a takhle jsem pracoval. Pak jsem šel do TGI Fridays a pak prostě najednou jsem si řekl, že mi bylo asi 30 let, už to nechci dělat. Ale mezi tím mi fur volali lidi na auta a to se nezměnilo. Mě asi fur někdo volá na auta a to se nezměnilo, já nevím od jaký doby. Prostě všichni věděli, že mám otce, který žije v Německu, který se pak přestěhoval do Austrálie mm. a všichni věděli, že já do toho Německa pro ty auta jezdím. To bylo daleko složitější. Ty... Takže to se dělalo jako koníček už během té práce? Přesně, přesně, přesně tak. Všichni řekli, pojď pojď se mnou, jedeme pro auto. Tak najednou jsem ráno se probudil v Norimberku a jeli jsme se tam podívat na auta. A tak to prostě začínalo. A ty chodili prostě, pojď, koupíme auta. A začínali samozřejmě, koupilo se jednou dobře, jednou špatně, pak se došly reklamace. A ta story už trvá, já nevím, já jsem si myslím, tak od roku 2000, je to takový hodně intenzivní, možná 9-8, něco takového. Proto já píšu jako 25-letá historie praxe s autama, ale já tu praxi mám prostě. Jo. Já jsem první auto koupil v 18 letech, když jsem šel v Německu a tam bylo napsáno na prodej 100 euro, tak hmm. <laughs> jsem to tam šel řečit. Jo, tady má technickou, musím jsem já technickou koupit pneumatiky, ale takhle vzniknou celý ten příběh prostě s Kubertem a jeho autama prostě. No. A já chci vždycky dělat to, co mě baví. A já třeba fakt nechci prodávat auta a chci je vždycky jenom kupovat. A každý mm. auto chci kupovat, jako by kupoval pro sebe. S tím mám jako někdy problém, jo, v těch výběrech aut, že opravdu, co by vadilo mě, řeknu aspoň zákazníkovi, že by mi to vadilo. A většina těch lidí to chce stejně jako mě, jo. Teď třeba, než jsme sem, kluci, tak my řešíme jedno Aston Martina, auto za 4 miliony a řešíme, jestli opravdu servisu Aston Martin dveře vyndali nebo je svěsili, anebo jenom měnili něco na dveřích. Tak teď jsem volal Němcovi, a Němci říkal, ne, měl jsem jenom jako ten tlumič toho dovírání dveří. Prostě. Takže jsme říkali, jo, tak jsem doval těm zákazníkům a dneska už je to už posunutý jinam, ale je to, je to, prostě moje snová práce. No. Je to prostě, kdybych kluci tu práci nedělal, já bych možná nepracoval. Já nevím, prostě to je tak blbý říct, ale to možná není vhodná odpověď, ale kdybych tu práci nedělal, nevím, co bych dělal. Takhle, nevím, co bych vůbec dělal. Prostě Bavíme mi to, baví mi ty auta, baví mi i nejvíc teď, co máme auta, ty drahý auta, ne drahý. drahý, drahý, auto neznamená dobrý auto. Máme speciální auta a já kdybych jezdil pro starý francouzský auta z 80. let, tak stejně už byl dělat wow, wow, hmm. to prostě je můj styl. Já zastavuju cizí lidi na silnici, na silnici, třeba na benzínce a ptám se na jejich auta. Včera, předevčírem, se budete mít dlouhý povídání teda, Předevčírem ne, jsem měl, prostě jsme jeli někam uh, se podívat za paní maminkou, bla, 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 stavili jsme, tam tankoval jsem do G, vervu, stojím na benzínce a přijel tam chlap Ford Probe. Auto z 94. mi říkal. Měl sebou malýho kluka a přijel Probečkem. Platil ho 20 000 korun. Vůbec jen o těch 20 000 korun. Já jsem šel, to auto jsem si fotil, on mu tady na foce a říkám mu, já vám fandím, že jezdí takovým autem. A jenom vyřešil, nějak funguje a ty říkám, Ford Probe, jak to, že tam tak drží interiér, to dělali s Japoncema, že jo? A on říká, jo, s Mazdou. A už jsme se o tom bavili. On říkal, jo, pojďte se podívat, všechno funguje. A takhle to mám s autama. Já mám prostě rád auta. – Že jsi mu vlastně udělal i radost, hmm. jak jsi se zajímal auta. – Úplně, auta, určitě, mm. určitě, určitě. Já nemyslím si všimnul, že jsem tam kečkem, jestli znal moje filmy, ale jako videa, že jsi třeba řekl, jo, teď jsem mluvil s Kubertem, ale minimálně jsem mu hrozně pochválil to auto. A chci chválit lidem hezký auta, jo. A nikdy mi nebralo, že si někdo veme fakt v vozovkách Felici nalepíš si spoilery. To mně se nelíbilo, ale mně se prostě vlastně líbí, když to auto má duši, a když to auto funguje, a když jezdí. Proto já nemám rád auta ve sbírkách, který nejezdí a koupí si je lidi jenom kvůli penězům, jenom kvůli hmm. tomu, že do ní dají peníze. To úplně rád nemám, přestože některých zákazníky takhle mám, respektuju to, ale všem říkám, aspoň se s tím poraďte. Nejlepší auto je to, co používáte, prostě. No. To je, i to hodně škodí no, autu, že když nejde prostě no, tak. Je to jedno s druhým, je to jedno z druhým. A neuděláte se s ním vztah, tak jako když budete mít dítě, aby vám ho vychovávat mm. rozvedená manželka, nebo manželka, vy budete furt v práci. Proto teď řeší, že mají mít lidi první týden dovolenou s dětma, když se narodí dítě, tak mají mít ty tatínkové týden s nima dovolenou, ale ono by to tak mělo být, protože vy si musíte udělat vztah a stejně se uděláte s tím autem. Prostě lidi by neměli vlastnit auta jenom za účelem třeba nějakého zbohatnutí v tom autu. Měl by mít aspoň tak, takže všem, co jsem ve zajímavý auta. Před, dvou, před dvouma hodinama jsem to s kamarádem Viktorem, který skopl dvě M3 -ky E30. -ky. Viktor jezdí v nich. Poslal jsem mu převozky a říkal, jestli na nich aspoň tři, čtyři dny, ať se s nima A že mi psal, jo, je to super, kámo, kámo. A prostě, prostě lidi, já mám rád lidi, co mají rádi auta. Jo, tak to je prostě. A je to, že ty těm zákazníkům ty auta i hledáš? Nebo oni si to najdou sami, nějaké inzeráty, to jdeš prověřit, pak to dovezeš? To je důležité říct, já vůbec ty auta nehledám, já pracuji jenom s tím, co mi poslají, ale ono pošlou. Ono je tam víc důvodů. Za prvý, že je skoro nemožný někomu najít to auto, protože dřív jsem to dělával, nebo zkoušel dělat, ale bylo to, já už jsem mu to domluvil, všechno jdem na něj, večer telefonat. Manželka říkala, že ten interiér by měl být světlejší. Bum, auto odpískáno. Já domluvenou cestu, další hmm. dvě, tak tomu. Hmm. A tím to začínalo. Pak říkal, Franta v hospodě říkal taky něco k tomuhle motoru a těm s tím ty auta nedopadaly. Druhá věc, já si myslím, že nikdo, že můj zákazník by měl aspoň věnovat pár hodin hledání aut. Jak nehledá ty auta, tak neví, co chce. A aby přejímal něčí jako vůli, něčí názor, jo? protože každý máme jiný názor. Každý prostě pro každý to auto funguje jinak. A je blbý, když přijmete něčí názor. Jako, kdyby vám někdo řekl, já vám hodně přirovnávám auta k ženám, já to mám tak celoživotně. Jak nám někdo řekl, ale si Aziatku, to je super, ona to je bomba, to je bomba. A vy přijdete a za 20 let řeknete, no, to jsi mi Franto poradil, viděl si, jak vypadá teď kon, stará Aziatka. Ne, tak. Každý se mi diví, koho jsem si vzal. Ale to je stejný s autama. Jo? Vy byste si měli vědět, přestože měl výbornou manželku třeba, ale měli byste vědět, co chcete z těch aut jakoby aspoň jako prioritovat v tom, jako mít tu prioritu, jako, jako preferovat v tom autě. Takže někdo má třeba interiér, vzhled, prestiž, já tomu rozumím, já jsem umím naladit na, na, tu vlnu těch lidí, když mi volají. Protože když mi někdo volá, víte co, já bych sem chtěl do 400 tisíc SUVčko a bílý. A já říkám, tak vyřiďte manželce, a už to mnou pokračuju. Mm -hmm. A vy se ani nedivíte, že řeknu manželce, protože vím, kdo chce takový auto. Ale zase tomu rozumím. Tak má nárok si koupit na to auto, ale tak jí věříte, jestli potřebuje čtyřkolku nebo dvoukolku, jo, jestli tam má taky kopec před barákem, prostě je víc věcí. A já myslím, že čím díl člověk hledá, jako by to auto, tím víc přesně ví, co si chce koupit. Hmm. Víc, co z toho pochopí. A ty lidi mě v jednu chvíli vždycky jako nemají rádi a říkají, ale já už to nažím hodiny, já nemůžu nic vybrat. A na konci už z těch všech aut řeknou, jsou tři v Německu ty auta. A to už vím, že přesně vidí, co chtějí. A to je můj člověk a mu chci přivést to auto protože on přesně ví a pak mi celou dobu říká, já jsem tak rád, že jsem si vzal panorama střechu, že jsem si prostě zvolil tohle z toho a že jsem neposlech toho, co mi říkal. Prostě každý by měl vědět, který auto na něj čeká. Já vím, že to je, může být jako smích to říct, ale já prostě věřím, jako kdyby to auto, nevěřím, já věřím v Ježíše Krista, ale, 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 věřím, že to auto má duši, která si vás najde, že prostě to auto s vámi Proto se dějou věci, <laughs> když chcete prodat auto, tak s vám rozbije. To z toho se zažít všichni. Znáte to? <laughs> když jste prodat auto, rozbilo se? Proč to dělají auta? A když to necháte, už se zase nedozví. Stává no. se to nebo ne? A tak věci no, no. se stávají. Kluci, a teď přijdeme k tomu. Teď mám já otázku. Co máte vy za auta? <laughs> Jenom spojď mi naznačte. Jezdíte autem? Jo, Jezdím. jo. Já mám V60. No. V60 Volvo. Nejlepší auto na světě. K tomu se možná vrátíme. Já mám Mercedes Ačko v sedanu. S Ačkem mám problém. Já tvrdím, že Mercedes začínají od C, hmm. ale zase miluju Mercedes. Takže, ale jste oba dobře. Jinak, řeknu jenom v rychlosti, Mercedes za mě je jedno z nejlepších výrobců aut, protože první dává veškerý inovace v praxi. Hmm. To, co prostě dá Mercedes, za pět let dělají všichni, ale před těma pěti lety nikdo o tom nevěděl. je za to, že dávali první, Uh, ledkový letkový světla vlastně do nákladáků nebo do téhle třídy aut vůbec nebo do, do dodávek. Uh, první tam dávali autorádia s CarPlayem, prostě dělali spoustu věcí, které jiné automobilky nedělali, který já nechci říkat konkrétní značky, řeknu to třeba Ducato, prostě Ducato je výborný auto, ale řidič tam sedí za trest, tady si tlačí jinou, tady tohle, ale Mercedes třeba myslel na řidiče. A to, vlastně to vždycky byl u Mercedes. Mercedes ve všech modelech myslí na řidiče. A k Volvu Volvo je za mě nejlepší auto na světě v poměru nový auto a nákup auta. Jakoby to, co stojí nový auto, je za mě Volvo nejlepší. Nebudu se bavit o tom, že je třeba lepší Audi, protože to bude stát daleko víc v té samé výbavě. Prostě. Hmm. To z té samé třídě. Ale Volvo je prostě auto, je automobilka, která si na nic nehraje, ale přinese hrozně bezpečí. To bezpečí tam vždycky je a vždycky bude. Hmm. A je nezajímají ty testy, kdy se testuje, jestli si chodec rozbije hlavu, když nabourá auto do něj, ale oni je fakt zajímá, abyste odevřel dveře, sloupky, aby se nevohnuli, abyste vzali soba v plný rychlosti. A nic se stalo. Za mě Volvo je jedno jako z nejlepších aut vůbec. Jako já, kdybych úplně teď začínal s autama, neměl možnosti, jako mám dneska, si kupovat auta, tak začnu s Volvem. Je to těžký i třeba pro někoho přijmout, ale pokud bych nechtěl český auto, jako by třeba oktávku hmm. nebo vodních modely, tak bych se začal s Volvem. Prostě Volvo jakoby nejvíc dostanete, jako v restauraci dostanete nejvíc toho stejku, tak to dostanete od toho volva. Dostanete tam bezpečí, dostanete tam ticho, dostanete tam, že se na nic nehrajete, Prostě i řidiči volv bývají víc v pohodě. Prostě. prostě to tak bývá. Prostě to značku si nekupuje někdo, kdo chce na sebe působit jako magnet nebo něco. Prostě. Koupíš to někdo, kdo ví, proč to kupuje, si myslím já teda. A platí to i u těch nových? Foto platí. Furt. Jo, protože jako co, co, já jsem jako tak četl, tak na ty noví si už jako lidi víc stěžují, než na ty, na ty starší. Od té doby, co to koupili Číňani. Koci, a to je neuvěřitelná věta. To je neuvěřitelná věta. To je jako když každý řekne, já když jsem byl mladý, bylo lepší počasí. Mm -hmm. A delší den, když zpívá Karel God, to všechno bylo. A je to ve všech generacích. Jak dělám už to tak dlouho auta, já tohle znám a já tohle z toho nemám rád, když někdo řekne, že předchozí generace byla lepší než ta stará. Bylo to něco jako, jako když vám odejde žena a někdo řekne, že stejně byla nejlepší. byla nejlepší, proto odešla. Jo? A stejně je to s těma autama. Prostě myslím si, že to není pravda, že ty automobilky se posunou. A vlastně Číňani, kteří přišli do Volva. já jsem vlastně byl první, kdo předpovídal dvě věci, ve kterých jsem se úplně minilel. Že X6 nikdy nebude mít cenu, protože to je plastový krám, když jsem ji viděl novou styl novináře ten hmm. tenkrát, když jsem to viděl na autosalon. Dneska to auto je vlastně nejvíce ceněný ze svých modelů, bylo nej, nejdíl ceněný X5, nikdo nechtěl, když česká měla cenu. Bavíme se o, o, o BMW. A tohle to samé je a to s, s tím Volvem. Když to koupili Číňani ve 20, tak já prostě jsem pomalu hulákal a byl jsem schopný to psát na mém Facebooku, nebo jsem to měl ve 20. Uh, Volvo koupili Číňani, to konec kvalitního auta. A ono se to vůbec nestalo. Protože když si vzpomenete, tak starý Volva nikdy neměli cenu. Dneska je všichni objevují takový ty starý hranatý Volva, ty kombíky, mm. všichni si to chtějí koupit, vypadá to jako Mercedes, ale ve své době to byly úplně bezcený auta. Stály na konci bazaru a nikdo to nekupoval. Prostě něco tam nějak to Volvo nedokázalo. Designem, možná reklamou, nějak to dokázala třeba dostat lidem jako do hlavy, že to je dobrý auto. Ale Volva neměli cenu. To samý byl Saab, tyhle Prostě tyhle, tyhle švédský auta, tyhle ty severský auta neměly cenu, když byly starší 10 let a dneska Volvo, když je starý pět, 7, osm let, do toho 20, má furt velikou cenu. Takže Číňani tam něco dokázali za mě dobře. Podle mě Číňani prostě do toho dali peníze a řekli, Dělejte si, co chcete, zajímají nás výsledky. A výsledky tam přišly prostě. Takže zabili Sába. Salba byla dobrá mm. značka, předávali jsme mezi sebou Opel, tohle a dneska ta značka ani neexistuje. Mm. A ani nevrábila nic, co by lidi kupovali vlastně. A dneska Volvo je jedno jako i z nejžádanějších nových aut. Jo. Dneska už lidi řeknou, no já bych si koupil Volvo, teď na ní nemám. Prostě Volvo se posunulo do segmentu, do luxusního segmentu. A dřív to nebyl takový luxusní segment, si myslím, nevím. Ale prostě Volvo je za mě super. A nemyslím si, nový Volvo jsou já je miluju a zase odskočím se mnou, fakt to nebudete mít jednoduchý, volali mi výrobci, se mnou totiž spolupracuje spoustu lidí z výrob aut, z oprav aut, z kontrol aut a jakoby i co pracují pro, pro, automobilismus. A já mám spoustu informací, který jsem netušil. A volali mi ze Slovenska, kde vyrábí sedačky. Řešili to kvůli tomu, že jsem u nějaký z Insignia říkal, tady je super napsáno ortopedické sedačky. A oni říkali, hele, my tím musíme zavolat a vysvětlit opravdu, Opel Insignia má ortopedické sedačky, jsou super, v ostatní se nechali patentovat. Tak jsme o tom mluvili a já pak říkám, kluci, a kdo má nejlepší sedačky? Kdo má nejlepší sedačky? Tři sedačky jsou nejlepší do auta. A oni, no tak Mercedes a Volvo. Mercedes a Volvo, tyhle dvě značky. Mercedes a Volvo mají nejlepší sedačky. A já když jsem vez Volvo XC60, to novější, tak jsem říkal, že se mi v tom fakt příjemně sedí jako v záru na, na, na tom opříce. Tak Volvo má dneska nejlepší sedačky, to mluví za všechno. A vlastně v těchhle se vždycky nejvíce šetří, že když někdo přijde, začne šetřit na ty značky a řekne, ne, my to nepotřebujeme tak dobrý, tak navoko, jak to vypadá. A stejně do toho vývoje sedaček řekli, Mercedes a Volvo má nejlepší sedačky, takže to už mluví za všecko. Fakt tyhle hmm. dvě značky myslí na řidiče. Hmm. A jaký všechny máš ty auta? Já jsem popravdě čekal, že k nám přijdeš g třeba a přijdeš si něčím úplně jiným. Faslednictva chci mít poškávané g <laughs> <laughs> Poslední, Tložky, co chci to možná... tady parkovat g <laughs> Tak to jsem možná měl přemýšlet, ale s jinou spz ne? <laughs> <laughs> ale kluci, už to začíná. Už Donové, už jich je víc, jo. Hmm. Mí fanouškové se začínají volit značku Don, jako, jo. Hmm. Ale rámalo se mi to v hlavě. Jsem mám s Géčkem, a nebo mám přijet s mým elektroautem, protože můžu parkovat všude na modré zóně, což já moc krát v životě nevěžu, když jsem z Berouna, z Nížboru, tam to neplatí, berou mě. Na náměstí se zeptal mě a říkali, že ne. Říkám, můžu všude parkovat tady zadarmo, jo. A oni, jinou ne, Mám elektroauto. No to nám je jedno, říkali. Hmm. Ale přijel jsem elektroauto. Já jsem přijel Zoe, Renaultem Zoe jsem přijel. Ze kterým, to je moje letní auto. Protože v létě mám přebytek elektriky, tak jezdím jenom elektrikou dva měsíce, protože s ní nemám co dělat. Do, do že si ji nedám. Na nic to nepotřebuju už v létě Ze solaru, z, z té hmm. fotovoltaiky. Tak testuju elektroauto. A u mě hlavně je jedna věc. Já mám hodně značek. Já mám teda hodně, tak tomu se dostaneme, Ale... Já furt testuju ty auta, já chci vědět, jak jezdí. A vlastně třeba tohle byl důvod, proč jsem si koupil GLEčko nebo svý paní. Protože tam je ten legendární motor 2.1 turbodiesel, nebo 220 taxikářský motor. A já jsem ten motor chtěl vlastně prostě zkusit. Tak jsem si ho koupil a dneska byl, že je fakt super ta auto. Hmm. Jo? A já ty auta testuju, proto mám elektroauto, proto mám Mercedes, proto mám Audi. Bavoráky mám nějaký starší. Ale snažím se ty značky jakoby mít žít s nima. Já třeba ve Volkswagenu se moc nevidím, je to bezvadný auto, ale znám ho z těch cest z Německa. Ale třeba Mercedes jsem nevozil, tak jsem si ho koupil a pak se vozit. No a teď vozím AMG, třeba, no. Hmm, protože hmm. lidi vidějí, že tak to mám, jezdím, rozumem tomu. Takže třeba teďko no já mám tenhle týden dovolenou, a jsem se zalkl, vám dovolenou, protože jsem, co to bylo, Halloween, a jsem říkal, tak v ke klukům v úterý a na středu nebudu mít navolaný auta, tak nepůjdu do Německa, tak mám nějakého lékaře, a pak jsem říkal, v pátek budu doma. A nicméně v pátek máme zvězenou zákazníkovi GLC 63S. Takže to je takový to menší SUV s velkým osmiválcem hmm. a ještě v té nejsilnější verzi. A tak říkám, tak by tu svoji dovolenou, abych přivez zákazníkovi auto, protože jsem mu psal, ale tak vezmeme to na značce nebo na odtahovce, on říkal, to je jedno úplně. A říkám, dobrý, zajedu, já stejně za ty auta zodpovídám, tak i tak. Hmm. Jo. Takže jedu, jedu pro AMG, je to pro mě svátek. Chci sebou vzít jednoho člověka, kterého jsem ještě moc nevzal, to zase nechci dělat reklamu, ale Chci si udělat vejlet tím, že půjdu zase pro auto. Chci si udělat ten vejlet, ten, ten sváteční den si chci udělat takový, jakože mám volno. Za den. to bude ale sváteční auto. Sváteční auto, no. no. Auto. Jaký je důvod, proč by si měli čeští zákazníci kupovat auta v zahraničí? Nebo třeba konkrétně v Německu, jo, jo, jo. které ty vozíš. Proč, proč by měli vybírat tam? Kluci, ty stavy jsou úplně jiný. To je prostě daný... Já nejezdím do celé části Německa, jezdím do té západní části, do té jako v uvozovkách bohatý, jo? Hmm. což je ještě starý Německo takový. Já jezdím Norimberg, Mnichov, Stuttgart, Frankfurt, kde jako jsou ještě takový ty bohatý v oblasti, takový ty jezera kolem Mnichova, Bodamský jezero a tam jsou takový ty starý Němci. A ty, ty auta jsou ještě v těch stavech, jak byly dřív v Německu. To znamená, opravdu když půjdete na benzínku a uvidíte tam přijet deset, takových těch flítových aut, co s nimi jezdí takový ty obchodáci, dvouletý, tříletý, tak vždycky vleze v košili člověk, jde na benzínku, dá si kafe nebo si dá ten jejich párek, oni to dějí k snídaní, k večeři, v noci, když se zbudí, dá si párek, oni dějí párky. A on si dá ten párek, dá si to kafe, tak ho dopije. Sedne do auta a odjede. A jak přijede Čech? Já, já jsem Čech. Vy musí tři, dvě kapučí na sebou, sodovku, svačím v autě, nestíhám a tak vypadají i ty auta. A ono to je ze všem. A Němci klasický, opravdu takový ty Němci a i spoustu těch cizinců, co přešlo na ten způsob jejich života, co tam dělají manažery a jsou takovým tom, tom, v tom vyšším postavení, se dá říct, těch, v těch firmách, tak oni to mají taky tak, že oni jako Třeba by se báli dát na auto neznačkový gumy. Proto já třeba přijdu k autu a řeknu, Nexen to nechci. Ale ono v tom je víc, než jenom se posmívat levnější značce. Já se tomu neposmívám, ale oni prostě jsou posedlí bezpečím auta. A oni prostě by třeba Němec by nepopojel ani dva metry s autem, když nejde ruční brzda. To jsem zažil v servisech. Když nejde ruční brzda, oni dají obrovský papír v servisech přes volant na okno. To je za to jako trest smrti. Jo. A to stejní oni mají s používáním náhradních dílů. Prostě když někdo chodí do levného servisu, tak ani to neudělá jako nějaký manažer. Prostě, jak oni se mají dobře, tak oni všecko věřejí originálům, originálním dílům a tak se chovají k autu. A když je auto někde odřený, tak oni ho dají nalakovat. Oni prostě nejezdí rozbitejma autama, špinavejma autama nebo nějakýma odrbanýma. A takhle vypadají ty stavy. Já prostě z těch stavů dokážu vybrat hezký stav auta. A když to auto takový není, tak já ho stejně nechci prostě. A přijde ti rozdíl mezi tím západem a východem takový, jakože hmm. opravdu bereš jenom přijde, z toho západu? Přijde no, přijde, no. Protože Východní Němce mám rád, oni jsou víc friendly na nás, oni jsou jak kdyby byli naši příbuzní, líp se k nám chovají. Jsou teda hlasitější všude. Teď jsem viděl jedny ve Štěrbolí, jsem byl v šoku a manželka mi říká, no, se chováš ty v Německu. jeden takový tlustý tam ulákal, ale říká, co jsi ty, ale v Německu. A oni jsou takový víc nám. Já jsem třeba byl teď v Mostu závodit a byli tam kolem Leipzigu, sami východní Němci. A všichni za prvý dělali rukama, Nechodili kafíčka v ruce, opravdu si tam něco šroubovali, montovali na autech, byli nějak oblečený. Já jsem tam chtěl za. <laughs> Kluci, já mě nebude hodina tady. <laughs> já jsem tam chtěl zabírat, tam byl mechanik. A teď mrzí, že jsem to nezavral a já jsem se s nechtěl smát, protože jsme všichni byli v jedné party, byli jsme v nostu na okruhu. Ten mechanik měl džíny, nějakou mikinu a on měl koně. Kluci, koně. Znáte ten výraz? Měl ty kovbojský boty mm. z Mexika. A takový ty opravdu, co jsou Světlí a mají na sobě takový ty nášivky. On v koních přendával motor, který vyndali z závodního auta do ty koni měly A takhle jsou východní Němci. Oni jsou zamrzlí v komunismu, jako my. A, a neřížil Mustanga? <laughs> ne, bavoráka měli, bavoráka. já jsem byl šeku z koní. Já nevím, já jsem nestačil natočit. A nechtěl jsem, že se mu vysmívám prostě. A teď mi to mrzí, protože to byla fakt jako, jako, jako vtipná vsuvka. Protože já jsem to od 90. let neviděl na nikom. Hmm. Dřív to všichni museli mít, ty koně stály 300 marek, což byla strašná částka, no mají boty stály 50 marek, či byly kožený, většinou z Mexika nebo ze Španělska byly, a on v tom dělal auta. A takhle to je s ním. Východní Němci jako národ jsou prostě jiný. Nechci říct, že jsou horší, vůbec ne. Asi kdyby byl problém a potřebovali jste pomoc, tak možná ty východní by vám víc pomohly, jako rukama, radou, roztlačit auto, pomoc na cestě, tomu věřím, ale prostě ty auta, oni mají v sobě ten syndrom komunismu. A syndrom komunismu je, na autě mi něco zlobí, prodám to. A to nás hrozně ve východních jako národech. A v západních to není. V západních bylo vždycky to, prodám někomu rozbitý auto, to nejde. Radši ho určitě opravím. A fakt jsem zažil, že úplně před 15-20 lety jsme kupali auta a ty měli úplně nově vyměněné pneumatiky, brzdy. Já myslím, že se to měnili, jako my jsme to chtěli koupit. A řekl, no, protože to nebylo už dobrý. Říkají, ty jsou úplně nový, dám lopky hmm. na tom. A říkají, ne, tak, tak se musí prodávat auta. A byly to priváti. Hmm. A ono se to změnilo. On ten západ už se taky jako trošku mění. Jo? Ale furt se tam dá vybrat. Jo? A já prostě i to procentuálně vyberu hůř tam ty auta. Míň. Já hmm. prostě se s tím nespokojím, s těma stavama. Jsou tam auta po prvních majitelech, méně vybavená, mají větší díry v silnicích. Je to prostě víc věcí, které tady nedokážu vysvětlit. A prostě prostě jsem to zavrh, už tu, tu lokalitu, no. prostě nejezdím tam. Hmm. A já už nejsem schopný dneska obsluhovat celý Německo, prostě. takže si jezdím tu západní oblast, jakoby v úvozovkách furt bohatou. Oni ty auta jsou tam vždycky dražší, to je důležité říct. Všechny nejlevnější auta vždycky najdete na tom východě. A pak ještě další větu, kterou tady chci tak jako podstrčit a je pravdivá. A kdo má zkušenost s Německem, zeptejte se v Německu, kookoliv třeba v Mnichově, jestli by si koupil auto v Berlíně, tak se pokřižuje, řekne, že by tam nikdy nejel a do východního celého Německa by nejel. Nejel by tam pro auto. Prostě je to tak daný mezi a Já jsem, de facto můj otec žil v Německu, uh, on žil u Frankfurtu a já jsem tak vnímal i jako dítě, jako jo, že tam pro auto nemáme co dělat prostě a nějak to už ve mě zůstalo prostě, no. A co další země, jako Belgie, Holandsko a takhle? Jak ty jo, jsou, jsou v nebo, nebo nebo je to dál, země, pro mě je to dál. Hmm. Třeba Belgie je dobrá v tom, že Oni mají snížený výkony kvůli pojistkám. Že třeba auto, co má 180 kW, u nich má 150. A ty auta paradoxně hodně najedou. Nemají dálnice. Třeba důvod, proč já mám G ze Švýcarska, je to, že nemají dálnice. Mají dálnice, ale všude je 120, a když je člověk víc, jako zavřou, protože hmm. tam se dostávají pokuty podle toho, jak je člověk úspěšný. Hmm. Takže když je někdo manager, dostane pokutu 5000 euro, když je někdo, já nevím, řidič, tak dostane třeba jenom 150 euro, to, nebo franku. Tam to takhle funguje. A nevíš, jak to dělají procizince? Když tam člověk no, ne, nevím, nevím, prostě. nevím. Právě jsem se nad tím zamyslel taky včera, hmm. protože já mám pocit, že procizince je nějaký jako sazební, prostě daný, pokud jo, jo. tam nežije. Ale to fakt nevím. Ale řešili jsme to, byli jsme se s Ivanem, který jsme vzít, jak jaký v těch videích, dívat na nějakou S8 a prostě ten šéf dílně říkal, já jsem tady jel jako mimo, mimo, obec, tam ani dálnici neměli, bylo v horách, a jel jsem o 20, 30 víc a dostal jsem a teď nám řekl, nevím, možná 100 tisíc pokutu, fakt jako docela velkou pokutu. Hmm. A říkal, to není možné. A on říká, no jo, protože jsem tady šéf v dílně. A říkám, ale to jedno, jestli si šéf dílně. A říká, ne, ty to dělají podle platu, podle ročního platu nějak. Hmm. Já nechci říkat věci, které přesně nevím, ale Asum. z tohle důvodu já jsem si kupoval G, protože jsem se bál, protože to je auto, který svádí každý jezdí jenom pod plným plynem, tak jsem ho koupil třeba ve Švajcu. To auto mi vyšlo navíc, protože jsem musel slít a tak. A takhle to i s těma jinými zeměmi. Takže já to jenom tak řeknu v kostce. Belgie za mě obouchaný auto, snížený výkon, ale nikdy s ním není problém. A nechodí moc na značkový servis. Je Belgie. Holandsko, za někoho neurazím. Kolenovrti, ty prostě všichni si ty pneumatiky, levné díly, auta nemají rádi, nevím, připadám, že mají rádi jenom kola. Hmm. Z Holandska auto mně se nelíbí. Když jsem byl na Bazaru, všechny auta měly na to 300 tisíc, všechny auta. Ano, hlavně taky tam, jak tam nemají právě ty dálnice, že a tak ten motor furt běží, ale jsou ve městech tím pádem. Mm. on jako sice má na to jenom 100 000 km, ale reálně vlastně běží stejně mm, jako kdyby To je v Japonsku, jakoby... Jakoby... kluci, to je v Japonsku. Jo? Holandsko ne? Holanděni hodně nejezdí, ty jezdí po celém světě, ty mají taky kilometry. Okay. Tohle je problém z Japonska, že v Japonsku padne motor už třeba v 50-70 tisících, třeba na Porsche, hmm. a v Německu vydrží 120. Tam jde o to, že v Japonsku oni v vlastně nevořejou auto. Proto z Japonska. Veteráni nebo nějaký auta nemají takovou cenu, protože je všichni nechtějí, z tohohle důvodu. Často padají motory na japonských autech. A slyšel jsem to i v Austrálii, protože v Austrálii dovážejí hodně z Japonska náhradní díly, oni ty celý auta šrotují třeba po pěti letech kvůli pojistkám nebo něco, něčeho. A vozí to do Austrálie a mají za prvý řízení na stejné straně, anebo z toho přendávají věci. Takže když někdo skání, nevím, když se nerozbije na Land Cruisera v tak si koupí prostě ten motor z Japonska. Jo? Ale říkají, že japonský motor se Že Se často stane, že to auto, jak začne jezdit, tak, tak se rozbije. Asi technik by vám vysvětlil, z jakých důvodů, ale prostě rozbíjí si věci v motoru. Takže to jsem jenom skočil k dalekému Japonsku, dojedu tu Evropu, takže Holandsko je za mě volitelný auto vždycky. Uh, Itálie, často tady prodávají auta z Itálie, říkají, nevidělo to sůl. Uh, to je pravdivá věta a zbytek už není pravda, všechno, co řeknou. Uh, Itálie to jsou všechno dojetý auta, totálně nikdo nepozná, kolik mají na je to. Jsou stočený klidně třikrát, dvakrát v Itálii a pak je stočí ten, kdo je přivez. To prostě zažil jsem dobrou Itálii, samý mám, ale nedoporučuji italský auta. Jo. Ale koupil jsem tam dvouletý auto třeba. Ale Itálie, za mě jsou to využitý auta, vyšisované laky, palubky, volanty, spálený od sluníčka. Itálie je za mě taky nezajímavá jako země. Francie je třeba dobrý auta, jsou z Francie, pro toho, komu nevadí odrbaný auta. Je celý hmm. odrbaný. To auto je celý odrbaný dokola. Vevnitř bývá hezký, 20 krát se v něm milovali, je to vše zřichtovalý hmm. vevnitř, ale vždycky je dobrý motor, nafta, tyhle věci. Prostě to mechanicky jsou dobrý. Ale prostě, to Německo mi furt vychází jako taková největší sázka na jistotu, protože když budete chtít i třeba veterána, nějaký Porsche 911, stejně bude mít největší cenu z Německa nebo ze Švajců. Nevím, že by z jiný země mělo cenu. A o Rakousku se ani nebavím. Rakousko to je, jako když bydlíte v solném údolí, jako jo, tam polovina aut je úplně totálně prosolená, zničená od soli. Já, když jsem napichoval auto v Německu, mělo tři závady, v Rakousku deset. Vždycky, já vám říkám jenom zkušenost, mně je to jedno. Pro mě Rakousko je stejně daleko jako Německo. Kdyby byly auta v Rakousku dobrý, já pro ně jezdím. Ale Rakousko, to jsou takový poločeši, ty, ty Rakušani. prostě. I, I, oni jsou i takový za volantem. Oni už tom přesně svače, jedějí, auta, vylitý kafe, to jsou rakousky. Hmm. A když říkáš, že je takový rozdíl v tom stavu těch aut, je rozdíl i v těch prodejcích, třeba jak se k tobě jo, chovají? Jo, to je to obrovský rozdíl. Teď jsem to řešil, se je to týden, já furt někým něco řeším, protože se rád povídám s lidma. Je rozdíl i v Turkách. V Německu. No. Úplně jiný dání mají Turek v Berlíně, úplně jiný třeba Turek v Mnichově. Úplně. Mnichov, výborný Turek, jak je drzej turek v Berlíně, je to neuvěřitelný. A v tom východním právě i ty německý prodejci mají horší jednání. Oni na nás koukají trošku z patra. Jenom ty handlíři s autama. Co si vám povídat o handlířích? Já handlíře moc nemám rád na celém světě. U nás, v Německu, všude. Dneska je taková parta lidí prostě, jo? nafoukaných lidí, auto na leasing, nejnovější Porsche před, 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 před halou, při mají jenom do roka prodat a, pak dají peníze bance, že na tom něco vydělali. Jo? Ale je rozdíl, je rozdíl, je rozdíl, je veliký rozdíl. Vždycky to bývá, čím horší v oblast, tím horší jednání mají i ty prodejci. Tím víc arrogantně se k vám chovají, nadřazeně, nedržejí slova, nedržejí pravdu a tak. Takže v tom je velký rozdíl v těch prodejcích, veliký rozdíl. No. A co třeba zkoušejí za triky, aby ti neukázali pravý stav toho auta? Typu, já jsem viděl v těch videích, jakože tam přijedeš, to auto je špinavý, nebo ho předtím už nastartujou, nebo Windy koberečky. Ke zdi, jasně. No. Ale ty triky jsou nekoneční. To je na roman. To je to, co vlastně já si vždycky bojím, že už nebudu mít co točit a furt se objeví nový věci. Hmm. Prostě. A píše mi tady člověk, který kupuje kamiony v Německu. Hmm. A říká, že se to zhoršilo, že bouraný auta jsou pravidelně přistavený ke zdi. Jako. On bere kamiony. A takový, vlastně dělá to, co já, ale pro kamiony já není nikde na YouTube. Jo? Ale on to dělá ze svých peněz. On nějak kupuje ty auta, dále dává na leasing a tak, ale občas si napíše, má, má super zkušenosti jako já. Jo. A říká, že se to strašně horší, že na auto dají, šest pneumatik, každá je jiná. A tam, kde bylo nějak poškozený přistavě ke že furt se stejný věci jako dějou prostě. Jo. Ale těch triků je nespoteč, ne, jako, a, neskutečně mnoho. Jo. A nikdo nejde podle stejného scénáře. Prostě. Takže furt je to jako, kolombo. Jako Přijet a, a, zjišťovat, co je tam divného. A pak jsou potom ty indicie. Prostě divný plác, divný hodnocení, Oni, když jsou do telefonu, jsou ještě horší, když tam člověk přijede většinou. Jo. Ale co to takové nekonečné triky. Kolem tohohle biznisu se děje spoustu takových polopráv a milných informací a tak. Proto já často, když to, je to si v těch videích překládám, tak říkám, pán říká, že s tím jezdili jeho příbuzný. Ale je možný, že jeho příbuzný bude mít německý jméno a on evidentně není Němec. Jenom vám to říkám. Jo. A, a, a. Ale prostě každý auto je od a hmm. prostě to je na celém světě tak s autama prostě. No. Hmm. Je to prostě biznis. No. Tři prodávali koně. Koňský handlíři dneska prodávají auta, jsou to furt stejný lidi. Takže pořád jsou ty příběhy, že to byl farář, který jezdil v neděli jenom do kostela, jinak to byl Ale garážovaný V Německu to neříkají moc. Ne? Paradoxně, dneska mi přijela auta, je zase po doktorovi. Jako jedno z 30-40 auty pod doktorovi nebo jedno zesta. A to ještě. Ne, Němci to neříkají, neříkají to. Hmm. To vždycky, já z zjistil, že a fakt, tenhle měsíc jsem měl dva případy, a říkám, že třeba neměl čtyři měsíce. A říkám, hmm. máte auto pod doktorovi, fakt, je ten doktor něco. Tak neříkají tyhle příběhy, ale mají jako jiný řeči, mají jiné řeči, mají taky. Říkají, uh, že jim někdo měl přijet a že ho zrušili, že jsme tady my. Jo, jo. hodně lidí jim volali, ukazují nějaký zprávy, pak ukazují nějaké faktury, za co to kupali. A já říkám, Slyším to pětkrát denně, neříkej mi to. Když jsou normální, oni nás začnou poznat, že tomu rozumíme a nechají nás být. Proto u nás je poznat, když někdo nás respektuje, vědí, co děláme za práci a fakt takhle hodí klíčky a řeknou: Není problém, řekni mi, že chceš kafe. Hmm. To je všechno. A proto my je ani nehejtujeme, když to nevedeme. Já nedělám emoce, nedělám, proč jsi mi to neřekl, proč jsem se měl. Ale já mu řeknu: Hele, třeba vemu mu příště auto, ahoj. A ono opravdu často i další zkušenosti má třeba není negativní. jo, Prostě. V Německu je to spíš takový, že ono jim to jedno. Ono jim je to jedno. Oni mají tak velký trh a tak velkou poptávku, že oni stejně to prodají. My ne v Čechách. My pak musíme fakt jít cenou dolů, někoho najít, dát to do, do protiúčtu, ale oni vždycky najdou toho kupce. Prostě. Ta, jak, jak, je to tak veliký trh a sledují to lidi na celém světě, tak prostě kdo pak schání to auto, tak se to najde. Prostě kupec. No. Hmm. Tam to platí, že každý auto má svého kupce, určitě platí v Německu. Nevím, to platí u nás, a se to platí všude na světě, ale tam to platí především. Teda, no. Ty často ve videích zmiňuješ, že o Turky, tak co to jako znamená pro mě, že, hale, je, pro, je, že, je, prodej, že, že je, prodejce Turek? Je to, je to jako horší, lepší? Kluci, to je stejný jako jakýkoliv Aziaté potkáte a řeknete, to je Větnamec. No, <laughs> není to Větnamec. A každý je cizinec, co je tmavej, není Turek. Je to, je to blbá přes dívka a asi si ji člověk nevymaní. Jako každý trení to je Jeep a je to stejný. Turek je pro mě škatulka cizinec. Jo? Hmm. Nicméně, konkrétně Turky mám rád a vlastně byl to i důvod, proč jsem začal i točit ty videa, protože mě strašně štvalo, když tam nějaký neznámí lidi různě hejtili a řekli hlavně na auto od Turka z Německa. A tohle byla věta, která mi nastartovala to, že jsem chtěl ukázat, jaké je prodej od Němců a jaké je od Turku. A kdo sleduje pravidelně pořady, tak ví, že je tam minimální rozdíl, že vlastně už se to skoro asi i srovnalo. Že ty Němci ležou stejně, jako dřív lhali Turci. A dneska Turci v rámci toho, že mobile a autoscount udělali, že můžeš hodnotit a můžeš napsat, co se ti nelíbilo. A ono opravdu poznáš trefný hodnocení a když někdo jenom hejtí. A opravdu, kdo nebyl férovej, tak dostával hrozný hodnocení. Pak se různě přejmenovali ty lidi, aby se z toho dostali a už se tak nechovali. Hrozně pomohlo to hodnocení. A já mám Turky rád, přestože stejně lžou taky, jo, ale nějak to s nima funguje ten obchod líp prostě celý. Takže já mám nejradši auto od Turka, ale je ty Němce. Tahle kombinace. Hmm a nejhorší kombinace mm -hmm. je od Němce a je ty od Turka. A zase Turek pro mě je znamená škatulka jakýkoliv v cizince, co neumí německy, když to řekneme, jako jo, tak jo, jo. přeložíme prostě. No. no. a když zmíníme přímo Turky, tak ty na ně si připravený, protože máš kolegu, který umí turecky. Mám davu, tak? A vy často děláte, jakože vlastně to neukážete, že on umí turecky tak a to posloucháte. Ale není to záměr, ale ono začalo samo. Když jsme našli do Turecka, tak ten Davud vždycky měl hroznou radost, že vidí Turka. Každý ho tam pomalu zdravil, já nevím, v kiosku, když si tam šel něco koupit. Jo. A pak mi začal říkat, hele, oni ty Turci nejsou moc v pohodě. Začal říkat Davud. On říkal, jiní Turci jsou v Turecku a jiní Turci jsou v Německu. Oni u nás se jako drží takový rodinný zásady a tak, a tam už jsou takový zblblí těma penězma v té západní Evropě. A oni už se chovají jinak, mi říkal. A už přestal Turkům jako je oslovat. Jednoduše jsme to fakt dělali, že jsme poslouchali turecky, co říkají. A teď už třeba říkám, tak si mám mluv, jsou v pohodě, nebo hmm. tak jo. Ale není to, ten, není to, ten, záměr, ale výhoda pro něj je ta, pro Davuda, že on vlastně tím, že nomí německy, tak mluví anglicky a turecky. A paradox je, on na něm mluví turecky a oni mu furt odpovídají německy. Takže oni mu, já se to vlastně hrozně smát, on začíná chápat němčinu, protože Ona on ně mluví turecky a teď oni vidí, že jsem vedle něj já, tak začnou odpovídat německy. A to se rozumí on prostě. No. Ale mám tureckého kolegu. Jsem vlastně jediný dovozce s tureckým kolegou, prostě, no, a se dá říct. A ty jsi říkal, že není teda takový rozdíl, jestli to je od Němce nebo od jiné národnosti. Ale co jsi třeba zmiňoval, že je rozdíl, tak jestli to je z autobazaru nebo od nějakého priváta, jakože to je do Ne, věc, ne kluci, je rozdíl takhle. Není rozdíl, od koho to koupíte. To, co koupíte, je jedno, kdo je prodavač. Vy, mm. Stejně to, že tam přijde vyladěný chlap, udělá na vás dojem, dá vám kafe, z toho se nenajíte. To prostě je jedno. Nám jde mm. o ten stav toho auta. Ale je mi jedno, kdo mi to prodá. To mi je víceméně jedno. Nechci samozřejmě takový ty podezřelý bazary, kde je pár levných aut a tam nechci nic kupovat. Mm. Ale prostě, když to dělá dobře Turek, proč ne koupit auto něj. Je to stejné, jako když to dělá dobře Němec. Fakt v tom nevidím mm. jakoby rozdíl. A vlastně, já vůbec mám jako problém s cizincema a snažím se to i ukázat v těch. Klipech, nebo v těch, video, v těch videích, co máme. Protože teď ještě plánuji nějakou spolupráci a tam možná pro mě bude ještě dělat uh, Větnamec. Jo. Takže, kluci, já už jsem jako mezinárodní total. Já jsem asi jediný Čech jako no. ve firmě. Nebo prostě, že jedu, já jsem vlastně Čech, Slovák, Rus, Turek, byl tam Němec chvíli a teď tam Větnamec pro nás možná bude něco dělat. Takže já nemám problém s národnostmi, Já mám problém, já prostě nemám problém s národnostma. Já mám problém s těma, co nechtějí dělat, nebo jsou líní, nebo hmm. jenom se vymlouvají. Prostě já mám rád lidi, když chtějí dělat, prostě já vzít za to. No. A vidíte, Turek a taky dělá. No. Vždycky mě dělá do 4, čtyř, ve 4 už je unavený Davut. Mám taky v těch videích, <laughs> je to Turek, prostě ze všem všude. Ale prostě zase je jinak fany. Prostě, no. Zase to oživil trošku ten kanál. Hmm. Obrovský téma je stáčení kilometrů. Že jo? U nás se to věc, která se pořád řeší v rámci hmm. bazarů hmm. a takhle. Tak jak je to v Německu? Kocí, já už se Exist... s tím moc se nesetkal dlouho. Teda. A je, to, teď je to, divný slyšet. Je to divný slyšet, ale já nejezdím v Čechách, proto vám nemůžu říct, jestli v Čechách se to děje. Podle mě už se to neděje jako dřív. Oni to hodně zastavili tyhle společnosti, co to jako by lustrujou. Co vám jednou za 500 řeknou všechno a jednou za 500 vám neřeknou nic a pětkrát po další vám zase neřeknou nic. Ale hodně to asi zastavili. Já se moc nesetkávám se, jako se stáčením kilometrů. Já jsem na tím kolikrát přemýšlel, jestli se nebojíme vzít auto, že bez točeního. Ale jsou prostě určité věci, které v autě při prodeji mají být a když se stočí, tak to vždycky vyndají. A mě trkne to, že tam nejsou ty věci. A pak už mám nedůvěru k autu. A už to celý jede. Prostě kolikrát jsem tam řešil, že něco mi nesedělo. Nesetkávám se vlastně s točením kilometrů. Je to divný říct, ale já se osobně nesetkávám se s kilometrů. Zažil jsem to všeho všudy. Co teď i jezdím pro YouTube, tak jsem to sám zažil jednou. jednou. A to fakt hmm. jako. Asi mě to mělo trknout, prostě byla tam výborná cena, byl to privát, byl to cizinec a prodával nám auto před barákem, kde jsem myslel, že bydlí a nebydl tam. Jo. A tam fakt byly útočený kilometry nějakým superbou, je mi to líto, stalo se to. Ale on pak ten člověk jako řekl, že to bylo na spodní cenové hranici, celý ten inzerát, a že i s těma kilometrama, co to koupil, tak to vlastně stejně dávalo smysl, jo. protože ten Super je dneska auto, který najede nekonečně kilometrů. Jo? Svým způsobem to vás přežije to auto. Prostě, nebo ty německé auto vás přežijou, když vezmete dobrou motorizaci. Jo. Uh, no a tam je to taky tím, že, tam je, že to je trestný čin, je to pravda? Je, jako mě cí, mě. Cí, je, kluci, jako je, kluci. Že nás ne, hm. že jo? Ale Hele, já tohle přesně pamatuju z té doby, když jsem začínal, nebo to je všechno těch 15-20 let, jo. A dřív nebyly prostě internety, nebyly. To prostě se auta kupovali z časopisů, z novin. Jo? Prostě hmm. jsem šel na benzínku, ten den vyšly noviny, koupil jsem si to, zaškrtal jsem si auta a navolávali jsme auta prostě jo? a objížděli. A když byla fotka, to už bylo nic moc auto a bez fotky bylo nejlepší prostě. Jo? A pak jsem vždycky seděl u těch handlířů, tam byly přesně udělaný handlíři, tam přijeli takhle z Bulharska, z Rumunska, a byl se tam vybrat auta a to nebylo nikde inzerované. A teď mi vždycky říkali ty Němci, co mezi nimi seděli a mezi těma cizincema, protože to byli cizinci z celého světa, a říkali, zase tady byli minulý týden, zase tady odvedli, odvedli pět lidí, jakoby, oni říkali, jako odvedli jako, jako v želízkách, nebo tak jako naznačovali. A se nebylo v želízkách, ale opravdu je to trestný čin. A zažil jsem, že jsme na nějakého známého, nějakého pojišťováka Manfreda, a ten vždycky prostě vykousnul od někoho nějaký auto, nějakou pandu od nějaké babičky a ještě blbec utočil na 20 tisíc a pak ji prodal za velký peníze. a tom se dalo vidět peníze. Přitom to bylo jednoduchý auto. A oni ho fakt zavřeli. Oni ho fakt zavřeli. A tenkrát to hrozně řešil ten Markus. On říkal, hele, on má uh, manželku krásnou, děti, mají koně tamhle prostě pronajmutej jako statek a on teď je dva měsíce někde zavřený. On úplně o všechno přijde, teď on říkal kvůli tomu, že stočil někomu prostě tachometr. A prostě je to trestný čin. Prostě je to trestný čin. A pro mě je právě lepší handlíř, protože když se tohle stane, tak já můžu podat nějaký trestní oznámení. A pak už zjišťuje ta policie, jestli to stočil ten handlíř, nebo jestli to někdo stočil tomu handlířovi, nebo někdo, Než kdo to tam přivez. A s tím už se pak zabývají oni. Ale já prostě můžu říct, byl to tenhle člověk a tady sedí prostě. Ale když vám to udělá nějaký privát, který pak vyhodí telefonní kartu a vy vlastně ani nevíte pořádně, kde bydlí, tak ho neseženete. Ale Trestný čin to je, opravdu to je trestný čin a opravdu to zavírají a furt se to děje. Jenom to nějak není nikde vidět, ale zavírají se za to pořád. A zavírají furt tyhle neznačkový handlíře, co mají někde placi, čekají na ty cizince, hmm. co přijedou, protože pak je oznámení i z těch jiných zemí, ono prostě jednou to stejně přeteče všem a opravdu je zavírají za to. A opravdu stává hmm. jako tresty. Zavřou je na vazbu a takovéhle věci. Zažil jsem to. A je to často můžu říct konkrétní případ. V Mnichově je dlouhá ulice, kde je Bodenze, Štráse a vždycky mi říkali i ty, i ty, kluci, co tam dělají, jo, teď tady zase byli a pozavírali tady pár handlířů. Hmm. Tam prostě všichni přijede na aut a pozavírají jako trestný čin, jako by někoho znásilnili. Je to stejný, je to prostě, je to stejný jako. jako jako styl, jako uh, toho, jak se říká, stejný paragraf, ne, ale ne. Stejný, stejný porušení stejná zákona, sazba. jako kdyby, stejná sazba, jo. Hmm. Já nevím, aby neřekl sazba, tak někdo řekne, za znásilnění sedm let, yes, za tohle je dva roky, hmm. já nevím, kolik za to je. Ale prostě je to trestný je to stejný, čin. Je to, je to, to prostě je to trestný čin. čin a není to, že někdo mávne rukou, řekne, bylo to do pěti tisíc euro hmm. nic. Je to trestný čin, hotovo, tečka. Hmm. Je, hmm. je pořád, takže to stočení kilometrů vždycky se prostě nedělo u prvních majitelů a takové věci, protože to bylo jednoduché zjistit. je tam šestkrát cizinec jsem psaný, tak je těžké zjistit, kdo komu to prodal. Ti lidi už ani kolikrát nejsou v Německu. Tam se asi, to asi no. může dít, ale hlavně je důležité si uvědomit, že stáčení aut se v Německu vždycky dělo na prémiových autech, jako by na autech, na kterých jste mohli vydělat. Takže jste vzali sedmičkovýho bavoráka, tenkrát, který stál, já nevím, vojetej 50 tisíc marek, měl na je to 300 tisíc, prodával se za 30, tak se stočila, prodal se za 40. Jo? To prostě se dělo tyhle věci. Věci. Ale neděje se to s autama ve stylu, kupuju si Opel Astra a mám podezření, že mi stočili kilometry a je to po první majiteli. To se taky jako neděje, ale nesetkávám se s tím a hmm. je to trestný čin, to je ta odpověď. Hmm. No. A jakou techniku používáte na ověření stavu toho auta? Já jsem viděl, že měřičku laku máte, diagnostiku to tam píchnete, používáte ne, i někdy kruci. taky ty, jak se všude inzerují, CB, ověření ne, a tady ty věci. Ale... Je to vůbec k něčemu pro vás? Hele, mm, ne, není to k ničemu, protože já právě mám ty zkušenosti. Já jsem tolikrát jel na auto prověřený tady těma a soukromý a auto bylo tragédie. Já jsem na auta prověřený přímo i z Vinka, jakoby to se to stalo mínkrát. Kluci, nejlepší prověření je vždycky u toho prodejce. Jestli chcete Volkswagna, jestli si teda to Vinko, jděte do Volkswagna, dejte tam ženský bombonieru, protože by vám to správně třeba neměla říct a zeptejte se, hele, můžete se mi podívat do historie, ale když víte, že to jezdilo do jednoho servisu, nebyly tam žádný lakované věci, většinou to auto je fakt super, jo Tyhle z ty společnosti jsou výřky do tmy. Já s tím moc nesouhlasím, jak oni fungují. Oni by měli spíš fungovat v tom stylu. Něco víme, prodáme vám tu informaci, anebo přiznat, my nic nevíme, ani se nás neptejte. Mm. Protože oni vám neřeknou nic, ale nefunguje to. Nefunguje to. Takže k těmhle společnostem soukromým, co prověřují jakoby ty auta, mě samozřejmě nabízeli spolupráci, já jsem to odmít přesně z těchto důvodů, aby se nikdo nespojoval se mnou, že ty zaplatil 500 korun za to, že mu nic neřekli a já nikdy do spoluprácí spolupráci nechci jít. Takže můžu někomu pomoct, ale často vám i nic neřeknou. A někdy vám můžu dát i falešnou informaci, že vám řeknou, že to auto bylo, když tam někdo dál systému, že se přepíše v kilometrech, máte navždy auto, který neprojde ničím. Prostě, jo. Hmm. Neprojde vám ani leasingem, prostě všichni s tím mají problém, že tam nějaký byl místo 50 tisíc napsal 150, někde na dílech tamhle v BMW, prostě v Jichově, a vy se hmm. a, a, i to uškodí tomu autu. Takže Technika prověřování, to moc nepoužíváme. Spíš ji používáme, že to auto podivný, jo? když je podivný. Používáme to, že měříme vešky laku, což měříme vešky jakoby spíš železného laku. Teď se mě problém Aston Martin byl z z karbonu, takže tam toho moc my nezměříme. Tam já vůbec zjišťuju, jestli se dá se nad měřička prostě na tyhle vrstvy ještě to nemám přesně zjištěný, nedělám to denně takovýhle auta, ale tam pak to řešíme různýma těma pohledama, jako přišel dřív starý mechanik, ne, z a podíval se, no jo, to je lakovaný a blbě. A, a řekl to o dvou metrů, rozumíte, jo, ale... Používáme to prověření těch karoserií, plus samozřejmě vždycky všechno je vizuální, jako by, hmm. jako prověrka. Ale a diagnostiku, to používáme taky, jo? to je jasný. Bez diagnostiky dneska nejde koupit auto, protože to auto má tolik do výbav, že nejste schopný to zjistit. Jo? A to je třeba vyhřívání zrcátek, úplně kravina. Ale já vidím, že nefunguje, ukáže mi to diagnostika, řeknu to zákazníkovi, zapnu s tím, že nejde. A víme to všichni. Ale kdybych mu to neřekl, pak už to víc věcí. Pak bych řekl, vy jste přelídli tohle. Hmm. Prostě jsou to tyhle věci. Ale nad vším tím je jako lidský rozum. Furt. Je stejně jako u navigace. Nejde prostě si dát navigaci, teď nejdu do Berlína a nikdy tu navigaci nevidět a spolehnout se na ní. Jo? Vždycky to je, kudy mě vůbec vede. Prostě, jo? Vede mě tady, nebo je to, není to blbost a tak prostě. No? Tak je to stejný s těma autama. Je, je, chyba si myslet, že někdo si může koupit jenom měřičku laku a, a diagnostiku a koupí auto. Je tam spoustu jiných věcí. Třeba za mě tyhle věci jsou třeba z třetiny, co, co jsme teď řekli, ale třeba z dvou třetiny pro mě projížka, jo? jak to auto jede. Jo? Plus ty vizuální, Jaký jsou pneumatiky, hmm. brzdy a tyhle věci, ale, ale ta projížka je za mě strašně důležitá. Jako projížka je strašně zásadní na tom autě. Hmm. Jestli někam táhne píská, jak se zavřou dveře, strašně věcí, jak vypadá interiér, to prostě jsou střípky prostě takový, no? Um, jak je to s zárukou? Když já co jsem pochopil, co jsem pochopil, tak ty to kupuješ rovnou na toho zákazníka. Přesně. Není to, že by to přišlo. Přes, přes tebe. Přesně, vůbec. Tím pádem záruka je teda od toho Turka mezi tím Turkem a Ale... mezi tím zákazníkem. Zjednodušeně řečeno mezi Turkem a zákazníkem. A tam potom já preferu, jak je to drahý auto, chci, chci, prostě BMW, s BMW, Audi, z Audi, protože to jsou fakt pořádné záruky. Pak jsou tam různé záruky, které oni vám překoupí, co se děje i tady v Čechách. Ale i když to auto stočíte, ty, ty záruky fungují. Paradoxně, protože ty záruky fungují podle, podle kilometrů. Do 120 tisíc nebo do 80 000, oni platí skoro všecko, pak se snižuje to, to plnění, až se snižuje míně, a míně od 200 tisíc to pomalu nevyplatí, hmm. ty záruky. Ale když fakt jako auto prostě. Já se nejvíc, když chce někdo auto, na 30 tisíc euro, tak nikdy to nechci od těch malých prodejců. Vždycky to chci od těch velkých prodejců. Jako vždycky musíte mít záruku na skrytý vady. Když to auto naložíte na vlek, i tomu Turkovi, a to za půl roku a řeknete, teď se rozbil motor, se vám musí bavit. Ale já nedokážu zajistit, abych všem takhle jako pokryl vykrytí takovýchhle situací. Prostě, jo? To prostě už je na tom zákazníkovi. Já nedokážu na sebe přenášet zodpovědnost za férový chování toho prodejce. To prostě nejde. Hmm. Jo? Ale je to tak, zákon zní, abych ho vysvětlil, prodejce vám musel dát dřív půlroční záruku na skrytý vady. Ono to bylo jako, ne záruka, ale vy jste u něj měli tu záruku na skrytý vady, takže oni kolikrát vám přikoupili záruku přes pojišťovnu, aby se z toho jako jako by svým způsobem dostali, hmm. zaplatili 300 euro, dali vám to pojišťovnu, pak řekli, řešte to s tou pojišťovnou. Nicméně oni by měli vždycky doplácet i ten rozdíl. Jo? Takže když to auto mělo, je to pak třeba 120 tisíc, vy jste dostali 80% plnění té celé situace, tak 20 by vám měl doplatit ten handlíř. Ale já tohle nedokážu jako udělat vymahatelnost. Já bych musel mít jenom tým lidí hmm. na tyhle věci, kdyby se tohle dělo prostě, jo. Ale prostě podle zákona, když byste řekli prostě já se s tím nespokojím, koupil jsem auto, po půl roce mi vylešel motor, tak dřív byla půl roku záruka a teď je roční. Nespochybitelná záruka na skrytý vady. Ale je to prostě musíte to prostě přivez mu tam ukázat většinou, nebo prostě nějaký odborný prostě posudky. Nicméně oni se z toho snaží často vymluvit, že do Čech není záruka, píšou vám do smluv nějaké věci, jako že bez záruky, bastler a one Stejně podle právníka vám to vysudí, že tam ta záruka je. Jo? Stejně ten zákon je nad celou tou smlouvou. Hmm. Jo? Muselo by to být bouraný auto. Muselo by napsáno, auto je prostě totální bouračka, nes, nes, nespůsobila provozu. Tam pak nikdo za ní to, záručuje. Je to soubor náhradních dílů. Je to soubor náhradních dílů. Tak je to, tak Co je to se dělá, dělá jednu dobu? To, to dělá, spou spoustu bazarů tady u nás, no? že si vlastně nekupuješ auto a zjistíš, že si spole smlouvy koupil z pytel uh, náhradních dílů. No? Proto pak nedostáváš žádné záruky. Tak mně je to stejný, ale hmm. vždycky takový, je to individuální případ, ale jako měla by záruka u každého. A privát privátovi nedává žádnou záruku. Proto jo, jo, jo. já ani priváty nemám rád. A teď vlastně točím nový díl, když jsme koupili tsi auto, který já nemám rád, ty tsi -čka. Jedno z prvních tura na první majitel natvrdl nám tam že Vohřál nám motor, aby necvakal řetěz. Uh, Plně natvrdl. já mu tam pak telefonu a říkám, proč jsem mi hořál motor? Proč jste věděl, kde se připojuje diagnostika? Všechno věděl a když jsem mu řekl, ale já vám to auto vrátím, a se s nimi se najela, jsem jenom sundel z vleku tady, tak mi řekl, no, tak na vás pošlu advokáta, a že jsem pojištěný u ADAC na tyhle případy. A oni váma zametou. Takže hmm. takhle je, jakoby privát s privátem se podvádět můžou svým způsobem, protože řeknou, nejsem odborník, a ten druhý taky není odborník. No OK, to je zajímavý. A když už si nějaký ten zákazník to auto vybere, ty mu ho najdeš, schválíš, jakože je v pořádku, tak ty ho potom vezeš do České republiky, jo, jo, jakože jo, jo, jo. ho řídíš často. Vždycky. A, a ale... kdyby, kdyby se tomu něco stalo, tak to jde za tebou? To je vždycky, to je vždy tak, to je vždycky tak. I dáváme smlouvu, uh, vždycky jako zapovídáme za stav aut od převzetí do předání, to je jasný prostě. Hmm. Jo. Ale vezím to, jak na vlekách to vozíme, na kamionech, na votahovkách, něco vyberu po ose. Po ose je to svým způsobem nejlepší, ale to největší riziko pro mě. Přestože hmm. mám pojištěný havarijní značky, tak prostě cokoliv se stane, se se naplatit já, pak se dohadovat. Takže Vždycky za to auto samozřejmě ručím. To prostě je takhle je, jo. A dneska se stala kuriozní situace, kluci, od rána, protože hmm. jsem, já už jsem přijel jako přesně ve dvě, pak jsem hledal tady místo na zaparkování, ale stalo se prostě to, co je lidský faktor furt dokola. Jeli jsme s jednou Volkswagen na Passata a jel tam náš řidič, jel tam samozřejmě na poslední chvíli, jako jezdí vždycky, nakladal auto 17.30, naložil auto a auto celou dobu, co ho naložil, tak je škráblý dole jako na, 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 předním nárazníku, takový, říkají tomu lízátku, ale no. je, je, v barvě a je tam velký škrábanec. A je to čerstvý. Takže já mám od něj fotku, že to bylo v bazaru, ale nemám od něj fotku, když on přišel k tomu autu. Takže se to muselo stát, buď to udělali od té doby zaplacení, kdy my jsme to auto tam koupili hmm. před týdnem a auto šlo na technickou a na servis, takže buď to tam udělali v dílně, anebo to mohl udělat můj řidič, než to naložil na tu otávku. To já teď nezjistím. Nicméně moje zareagování, Auto je teď už u mýho kamaráda u Jirky Mlezivy v servisu, jsou dali nárazník a dávám ho na stříka za své peníze. Nedostanu to zaplacený, ho to dělám ze svého, protože to bylo naše pochybení a rozhodně nehrajou kulišácké hry. Je to v té spodní části. Hmm. Určitě by si toho zákazník ne, jako, nevšimnul při převzetí, hmm. ale nehrajeme tyhle hry proto veškeré naše auta jsou vlastně na YouTubech. Jo. Proto někdo se nás snažil i hejtovat různé recenze, že jsme mu byli prolídnout auto a že jsme mu poslali mdlý fotky a jenom nějaký hovor. A tak to není. Každý to vidí z těch videí, že to tak není. Já jsem viděl nějaký ty recenze na Google přímo jsou a ty jsi tam třeba odpovídal, že to jméno klienta si jako nikdy neviděl, že pro něj si žádný auto Ani nevystavil fakturu, ani jsem nebyl pro žádný. A myslíš si, jako, že to je třeba recenze konkurence, ne, nebo nevím, nevím. nepátral, nebo nezjistil si? když jsem začal být známý, tak mi volal furt jeden slovák v noci, že jsem jim prodal auto a že je hrozný. Tak ono je ještě nějaká jedna firma, jestli to bylo jiný Kubert auto, je ještě jedna jako někde je, nebo se auto Kubert, nebo tak nějak, ale to zase vůbec nechci na něj házet, ale nevím, mohli si mě splet, já nevím, mě to tak nějak je jedno, tak prostě tak to je. Ale nemám nikdy mě nikdo nerecenzuje za žádný konkrétní věci, že bych udělal špatně, protože se snažím je nedělat a když jsou, tak se snažím vyřešit prostě. A tohle je přesně ten případ. Kluci, my jsme na ní čekali. protože mě jde o to, že já mu nechci teď to auto dál blokovat. Teď den čekalo od zaplacení na vyzvednutí, protože na tom dělali servis technickou tohle. Řekli že to vezednou v pondělí, my jsme tam v pondělí byli a teďkon, už teď už se tě sundaný nárazník a už asi i teď v lakovně, a čekat třeba dva, tři dny, než nám to přednostně nalakujou a dáme to na auto, aby čekal už ten zákazník jenom týden, jo. Prostě. Je spoustu věcí, které není vidět v těch videích, a Člověk s ním má starosti celý den, hmm. ale vždycky za to zodpovídám. Takže samozřejmě, že komu vezu auto za jedničku, já nám rád tyhle výrazy, tak za milion, a vezu někomu za milion, a rozbiju ho, tak musím ten milion zaplatit ho, nebo prostě to vyřešit, říct, je to teď opravně, dáme vám to opravný, souhlasíte, revanžovat nějakou náhradu škody, to prostě. No ty a se ti to někdy, že si takové auto? Ale Kluci, možná mi to i někdo přeje, mi tak připadá, někdy se mi ptali ty lidi, ale mně se to jako moc nestává, tyhle věci. Jo? Prostě přistupujeme k tomu jinak, ale může to vždycky stát. Prostě, no. Nemusí to být, že vůbec to je vina, hmm. prostě někdo to, A to do, napálí. No jasně. No. No, jasně no. A já taky nevím, kluci, jestli to odřel ten můj řidič, když jel přes obrubník, jestli jel přes nějaký, anebo se to udělali v dílně, ale dílně mě poslalo někam, takže já jsem to poslední člen, hmm. který to předává. No? Jo? No, jasně, no. A teď na mě řidič jako říkal, proč mi tak řveš, proč mě řveš? A když se jenom odřelo auto, já mu říkám, no protože zas musím vysvětlit, že auto není vyzvednutí. Mně nejde o ty peníze, že to zaplatím, ale znovu bude někdo čekat týden. A zákazník to vzal super, říkal, jo, ale já jsem rád, že jsem takhle reagujete. Jo. Mm -hmm. to se stalo mm -hmm. jenom dneska, jo. Mně se stejně děje za týden to, co jiném třeba za rok. Prostě. Mm -hmm. Takže to takhle mývám, no. Tak to jsou ty objemy. No, uh, no a řešil jsi někdy takhle tu reklamaci? Po, jsi říkal, že jako samozřejmě není v tvé kapacitě řešit všechny tyhle ty jako spory mezi prostě těma prodejcema a mezi těma zákazníkama, ale požádal tě někdy nějaký ten zákazník o pomoc, že třeba s ním ten německý bazar nekomunikoval, mm. uh, že, Teď... nebo, nebo, právě, že třeba se s ním vůbec nechtěli bavit, že mu tvrdili, že to není, že to není v záruce a tak dále. Ale byly tam takové náznaky, skončil to první dopisu, prostě jsem říkal, kým zkuste prostě napsat. Ale nebyly tam nějak zásadní věci. Jednou tam nebyla výbava v tom autě, z poslední dobu budu třeba rok. A jednou zase řešíme TSIčkový auto, teď to zmiňu, teď to zmiňu zase v dalším videu, kdy prostě TSIčkový auto a jezdilo 14 dní normálně a pak jednou za čas nechytne. Ale jednou z 20 startování. Ani na to nemůže přijít. Teď s tím šel do Audi, tam mu říkají opravy za 130 tisíc. Auto je starý 10 let a zákazník zase jako si myslí, že řekne jenom těm prodejcům, vemte si to zpátky a oni mu vyplatí, já nevím, 20 tisíc euro a řeknou, hmm jo, tak se nic neděje, tak jsme se to vzali zpátky. tak nefunguje. No. Je to, kluci, je to takový jako tenký led. Jo. Všechno s těma autama je na strašně tenkém ledu. A proto já i ty kluky různě jim nadávám a tak, protože potřebuji, aby mi nedělali chyby, jo, protože ty chyby jdou pak za mnou. Prostě všechno s těma autama je na tenkém ledu. Je to stejný i ty přepra přepravy domů. Jo. Prostě váhy a tyhle věci, to jsou nekoneční témata. Prostě, no. Hmm. Teďka nástupem covidu hlavně začal velký trend nákupu aut online, že lidi ho vlastně reálně nikdy neviděj. Tvůj názor na to, asi znám dopředu. Online je hlavně špatně, Kluci. Jo? Nejhorší je online prohlídka. To je podvod. A to, a to Tady by vám ukázali auto zákazníka. Tak vy to nevidíte. Hmm. Proto já třeba veškerý komunikace s zákazníkama dávám buď. Když nemůžu psát, tak hlasovky, dávám fotky a dávám psaní. Protože co je psáno, to je dáno. A oni se můžou podívat pak zpětně do těch věcí. Jo? A pak můžeme říkat, vy jste to přelídli, my taky, všichni jsme to přelídli a už se můžeme k tomu nějak vracet. Jo? Ale prostě, že vám někdo takhle ukáže auto, to je úplně nesmysl. To je podvod. Nicméně, jakýkoliv nákup na internetu byste měli mít, jakoby, ne, měli, máte právo do 14 dnů zrušit. Oni tam pak dávají různé podmínky. Jo? Takže někdo se tam dává do 100 km nájezd, Což když jste z Německa na převozce, to je konečná, když jste ty lidi sami domlouvají, někdo má do 500 km a už se zažil jakoby v kupních smlouvách, že zaplatíte poplatek za to, jako, jako, jako nějaký ujmutí jako na škodě. Přitom ze zákona by to nemělo být. Hmm. Ale je tam třeba 2% nebo něco prostě. Jo? Hmm. Ale teoreticky u těch velkých prodejců to vždycky jde zrušit. U velkých prodejců do 14 dnů byste vždycky měli mít nárok to auto vrátit. Samozřejmě proděláte třeba na dovozu nebo takových věcech ale ta možnost by tam vždycky měla být. Hmm. když to kupujete online, nejste u toho prostě. Jo? Tak je to jako nákup z internetu, jako si kupíte kluci. Jo, botu. to je ze zákona, hmm. prostě, že 14 dní máš záruku, ale přesně je to, vlastně on ten zákon zní, že ty to musíš vrátit v té stejné kvalitě, jako ti to oni dodali. To znamená, že nemůžeš s tím najít jako 100 000 km během 14 dnů a pak se, se snažit jako vrátit. Oni ti to vrátí, ale poníže ti tu částku nějak o to. Což Audi nebude řešit prodejce, ale bude to řešit třeba malý prodejce, hmm. že protože se mu do toho vrácení. To je jasný. No, protože řekne, ne. Já mám to nemám o 3000 euro míň jako to hmm. pak třeba rozmyslíte. Hmm. Tak Jako třeba teď, o čem, o čem, jsem mluvil já, tak to je třeba jako společnost Carvago, která jako dováží auta z celé Evropy, a, nebo je to jako tržiště, prostě ne, ne že by jako dovážili přímo, ale prostě vlastně to tržiště, ty si vybereš auto online a oni to auto vložně koupí sami a ty pak vlastně kupuješ auto od české firmy a nekupuješ ho od toho Turka. Takže máš ty nároky na tu českou firmu? Máš přesně, máš vlastně záruku jako od české firmy. Ten, ten, rok máš vlastně, nebo ten půl rok máš vlastně jako od, uh, od té české firmy. No. Takže to řeši, pro ně je to jednodušší, že, můžou si to řešit s tím prodejcem tady. Přesně, prostě, to přesně. To, to jako ta, to já beru jako tu výhodu, že když jako seš líný člověk, který tomu i třeba nerozumí a pak vyloženě jako řekneš, že chceš jenom jako uh, Volvo, prostě V90 s tímhle motorem a v téhle barvě a v téhle výbavě, tak to neřešíš a oni vybereš si prostě nějaký koupí si, oni že ho prověřej, dovezou a uh, ty pak vlastně řešíš, pokud se ti to auto posere nějak, tak ho prostě řešíš s tou. Což je s, určitě – Českou firmou. – Nicméně se mi hlásilo hrozně lidí od téhle firmy, hmm. že tam prostě byly úplně jiné ceny, než byly na internetu, protože na mobile viděli ceny. Hmm. Oni nějak si přitahují nějak ty inzeráty z toho a tam jsou potom různý, jak je kurz, nákup, prodej, ale vím, že mi říkali, že třeba rozdíl mezi mojí službou a tím, když to koupí přes Carvago a bylo to třeba na autě. Já teď nechci... Žádný firmě hlavně škodit. Jo? Ale byl to třeba rozdíl 40 tisíc. Oni řekli, hmm. že 40 tisíc přeplatí to auto. A je jasný, že tyhle firmy z něčeho musí žít, no to protože mají aparát, mají. Mají, mají, mají tam sekretářky, mají tam kohokoliv. Ale asi pro někoho to lepší nákup je. Hmm. A hodně lidí mi říkali, že to prostě jako dlouho trvalo. Že se s nima nedomluvili na žádném autě. Že každý auto, který si vybrali, tak prostě nebylo. Z nějakého důvodu prostě nebylo. Ale určitě z tohohle by bylo pro českého klienta jednodušší, od takovéhle firmy, jako by třeba odsoupit od smlouvy. To si myslím, určitě, že by hmm. tak bylo. Než ale to, zase než to, nevím, to, to jak mají nastavené ty smlouvy. Jestli opravdu jim vrátí tu celou částku, to už jsem si každý s ním řešit, ale nemusíme tady změňovat tuhle firmu. Těch firm je víc, hmm. který to dělají. Jo, Takže já nechci ani žádnou hejtovat, ani tady nechci nějak jako, jako vyzdvihovat, jo. Ale. Určitě je to lepší v rámci řešení. Nicméně, my bereme auta do 500 km a vždycky se tam dá zanec. Je Tam jenom prostě bariéra řeči. No. Což jo, jo, určitě jo. je nevýhoda nebo nějaký soudní spory samozřejmě je lepší mít v Čechách než v zahraničí. Je to pravda kluci, navedli jste mi na myšlenku, je to taky. Hmm. A obáváš hmm. se toho, že by třeba tenhle ten trend mohl být jako do budoucna, jako stejně tak jako si kupujeme televize, prostě že lidi budou už jako líní právě řešit tohleto a budou to chtít jo, kupovat jo, jako jo, online. Jo, všechno je online všechno je online dneska. Asi jo, asi jo, ale vojetá věc je vojetá věc. No. To prostě takhle je. No. A auta jsou specifický trh, prostě každý je jinak poškozený. Já nevím, jak se prodávají jiný vojetý věci, jako, jako jiný použitý věci. Kdyby se bavili třeba, že vám někdo prodá použitý notebook, kluci, jo. To, hmm. ale líp se potom řeší nějaký vrácení, než ty manipulace s autama. No. Tam prostě problém je jeden, že u těchto všech firm, prostě velkých firm, který zjišťují stav toho auta. Ty se bavím o firmách zase v Německu, já neznám český trh. Jo. Je spousta věcí, které oni neuvedou jako, jako relevantní. Jo. Takže jestli máte fakt jako hodně, jako, jestli máte hodně jako vorezlý kotouče, že se třeba nesrovnají, jim připadají, že jsou dobrý. Jestli tam prostě je víc nějaký využití interiéru, který na oko není vidět, jim je to taky jedno. Ale spoustu věcí prostě oni přehlídnou. Jo. Jím je to jakoby jedno, protože neexistuje, Přesně specifikovaná, jako spe specifikovaná, uh, jak je, že neexistuje přesně specifikovaná, nějaký jako mustr, jak to nějak, jako je. mustr toho poškození. Jo? Hmm. Že oni by řekli interiér tři, tohle dva, tohle jedna. A každý si to dokázal pod tím pojmem představit, jak to vypadá. Prostě. Že to není jako objektivní, že to je subjektivní. Řešíme prostě. psy a zvířata, řešíme hmm. denně v autech. Já myslím, že to je směšný, ale hmm. auto za miliona a pes tam byl všude prostě. A jedete v autě a budete kejchat. Hmm. A my se sami nebaví. A nebude to důvod vůbec na odstoupení možná ani od smlouvy po půl roce. Jo. Prostě oni řeknou, ne, tam žádný pes nebyl, to byl váš pes. Já nevím, je to tak zase tenký let prostě. No. Hmm. Je to tenký let, nevím prostě. No. Ale online věci, jasně, no, Zabijí to malé firmy, já mám rád kamenné obchody, já mám rád si prolídnout věci a kolikrát ty kamenné obchody mají stejné nabídky, jako jsou nejlevnější na těch internetových vyhledávačích a já radši chodím do těch obchodů, my to přesně naklamáme doma, moje paní nakupuje ráda online a já do těch obchodů rád chodím, jo, ale já se i rád bavím s těma prodejcema, prodavačkama, hmm srandy tam dělám, mám rád ten kontakt, mám rád si to zkusit, vzít ten materiál do ruky. A vidím, když ona objednává ty věci online, tak spoustu toho vrací, protože jinak to vypadlo na tom popisu, jo, prostě dělá nějaká modní značka, co já třeba hodně používám, dělá zimní bundy. A třeba tři roky nedomůžu najít bundu, aby byla taková tvrdá, pevná. Ano, jsem tři roky furt stejnou bundu, protože všechny, co měli, tak prostě vypadají stejně, ale jsou z jiného materiálu. A teď takovéhle věci pak jí chodí domů, přesně. No. Hmm. Já mám rád prostě Online kaufy prostě, no. A věc, když někdo koupí věc na pět let, tak by tu věc měl minimálně předtím vidět, no, než se nechat poslat před dům. A stejně ty manipulace budou od každého jako něco stát, budou tam se to bude jinak jmenovat, jo, přistavení k domu nebo mm -hmm. něco prostě. Nebeřím, no, že no. někdo přijde a zdarma si to vezme. Protože takhle se ani nejdou kupovat vojetý auta, to by někdo nekupal nový. Všichni by kupali vojetý, kdyby čekali stav nových aut. No jasně. Kdyby no. byly ty stavy jasně. Jako, jako nový. Ty jsme probírali ten trend prodej, že to jde hodně do toho online, -u. ale jaký trendy ve vývoji aut tě teďka nejvíc štvou? Hodně se mluví třeba o tom, že ubývají tlačítka a všechno přes ty dotykové obrazovky, tak je to tohle, že tě štve, nebo vidíš to něco jiného? Tá, to jsem na špatný adrese. Já miluju ty auta všechny. Miluju mladý, starý, to je jako s ženskými. <laughs> mm -hmm. <laughs> mám doma jednu, ale líbí se mi ženský prostě. A ona to ví, moje paní, ale stejně to má s autama. Mně se líbí auta všechny. Já prostě, vidím nový model a zase vidím to zlepšení. Já nevidím moc, že by to šlo k horšímu. Já tenhle názor nezdílím, ale já ho takhle mám i v životě. Já prostě vidím to pozitivní ve všem. Pro mě auta jdou dobrým směrem. Dobrý šetřej, kufr, tohle, tohle je plastový, zase tam spoustu ní výbavy. Berte si, že se, be... hele, teď se propadá měna, takže teď nemůžeme úplně brát, že se všechno zdražilo, jo. Ale třeba vemte si, že uh, vybavený prostě escort dřív stál třeba 700 tisíc. Měl kličky, šíber a neměl třeba ani klimatizaci. A stál tenkrát v 90. letech 700 000, přepočtu já nevím, 600-700 tisíc. Vybavený fokus bude stát dneska stejně, bude mít hlídání prů, bude mít virtuální kokpit Jo, a mi spoustu, ab, je to furt jako stejný peníz, jo. A oni tam za ty peníze dají daleko víc věcí. Od asistentů, do výbav, do vzhledu, do všeho. A já ani nemám pocit a nepřijímám pocit, že dřív byla auta spolehlivější. Protože já prostě si to pamatuju tu dobu. A ty auta byly taky furt rozbitý. Furt byly rozbitý. Furt stály v servisu a nikdo jim nerozuměl. To se nezměnilo, ten trend prostě. Naopak dřív nebyly diagnostiky. A každý čekal na nějakého frantu, který vyluští to, že tam třikrát něco vybliká a vlastně je špatná váha vzduchu, jedna z prvních, co se tam dávala. Nikdo na to neměl přijít. Pro mě mám jiný názor a říkám vždycky svůj názor, který cítím a můj názor je ten, že to jde dobrým směrem dál a že se těším na ty nové auta, co přijdou a miluju často nový generace těch aut, proto se tak rozplývám v autech. Vy poslední cesta s Mercedesem domů, ten systém MBUX měl vevnitř, kdy on natáčí vepředu, ukazuje, kam se odbočit, se z úplně vyřízený. Hmm. Prostě, wow, kosmická loď. Prostě já to takhle mám. Prostě já jsem byl ten kluk, co stál v těch autech, dřív seděl a toužil po elektrických hokínkách. Uh, toužil mít palubní počítač. A teď si užívám Monzu, ani nevím, z jakého roku je, já si nepamatuju roky výroby ani u svých aut, ale mám tu Monzu té druhé generace, někdy se vyrábila možná do roku 8-8, jo? A mám tam palubní počítač, on ukazuje teplotu. Kluci, teplotu. Já mám v obytku z 2-12, teplotu mi neukazuje. Takže já to moc uvědu a říkám: Wow, to je auto, to není možný. Já se těším ze všech aut, jo, to prostě. Takhle mám, no. Nemyslím si, že jdou hmm. špatným směrem. A myslím si, že ty automobilky vědí, co, co dělají. Hmm. A dovážíš třeba lidem i elektroauta? Je určitě, velká poptávka určitě. potom. Protože Proto jsem si koupil elektroauto. Hmm. Hmm. Proto dneska znám, už mám roka půl, mám elektroauto, používám fotovoltaiku, takže mám zkušenosti s nabíjení ze všem. Vy můj díl, když jsem nechal Davuda, je z mu i trojkovo ho, ho nedojel, což bylo trošku plánovaný, proto jsme mu schválně nic řekli v tom videu. Nechali jsme ho jet, jasně. Můj rys 700 tisíc, když někde auto fakt zapomně, zapomene, což ho zapomněl, nic se s tím nestalo, naštěstí. Tak prostě přesto jsem do toho rizika šel, protože jsem chtěl vidět, jak normální běžný uživatel hmm. si poradí s autem a on si třeba vůbec neporadil, protože každý na tom není. Ale já mám záběry a doufám, že někde vyštrachám a chci si dát taky do videí. Když jsem poprvé si koupil tu to Zohé a jel jsem na, na napíječku na dálnici, kde to nabíjí jenom Tesla a ten kabel se strkal do druhého kabelu. Schválně hmm. jsem se o tom nic nepřečet. Já prostě mám rád se s tím seznámit ze všem jako uživatel. Ne naštudovaný člověk. A vědět, co tam má být a očekávat to od toho hmm. auta. Takže Znám ten problém, že každému nesedne elektrický auto, přesto je to za mě geniální věc, nechci se bavit o těch dotacích, ale elektroauto strašně dobře funguje, funguje. A já řeknu jenom takovou věc, je to vlastně jediný auto, který já jsem kdy měl, kde zmáčknu tlačítko, aby běží mi klimatizace, ne chlazení, ale klimatizace v autě, kde nikdo nesedí, aby žijí mi nezávislých topení, tyhle dvě věci. Nezávislých mám v hodně svých autech ale neměl jsem o nikdy hmm. Takže já, když někam jedu v létě a elektriky mám hodně, tak než jedu, tak si nachladím auto venku před barákem. A je tam spoustu věcí, které přinesly jako oživení toho trhu. A znám ty lidi, co to koupili. A paradox je kluci. Já jsem vlastně potřeboval i se dostat těm nabíječkám, abych poznal ty lidi. Jo. To byl můj první důvod. Pak jsem si pořídil tak a už jsem tam nechodil. Jo. Ale ty lidi byli úžasní, všichni na těch nabíječkách. A vůbec to nebylo jako zabedněnci. Všechno byli inženýři, jako fakt vysoké školy. Všichni do jedno. A nikdo řešil tu cenu, jako, jestli se mu to vyplatí. Přestože jeden mi to počítal, měl nějakého Forda, taky Forda Focus, mně Focus a Escort mi přijel hmm. stejný, stejně je Ford stejný, no to, to mění ty názvy. Ale a on mi přesně řekl, že nebyl nikdy na žádném servisu, jenom si mění sám, já nevím, brzdovku, destičky měl původně on říká, za pět let servis, no a mi to propočítal, tolik teď stojí moje auto, za tolik jsem ho koupil, tolik má baterka, a to vyplatilo. Já to nesrovnávám s tohle. Ale každý elektroauto super jede, a já mám rád auta, který jedou. Prostě má tam ten odpich od spoda. To má každý elektroauto. Vždycky má nějakou vychytávku, prostě jo, buď nějaký online připojení nebo něco. Já mám rád elektroauta, já mám ji rád, ale věřím tomu, že to není pro všechny a samozřejmě neměli bys to všem nutit, to je jasný prostě. Přesto je to za mě technologicky výborný a kdyby tenkrát od Ferdinanda Porsche někdo ten patent vzal, když on už to dělal před stolety lety a vyvíjelo se tím sněnem, tak dneska jsou úplně jiný elektroauta, ale prostě se prodává ropa, nafta a tyhle věci hmm. prostě no když jsem se jeden čas o to zajímal před nějakou dobou, tak často, když jsem se třeba podíval na mobile D, tak tam byly elektroauta právě buď bez baterek, anebo ty ceny vlastně platily jenom pro Němce, protože já, oni já, na to dostávali nějaké dotace. Takhle to, tak to zvoje, kluci. Tak jsem ho koupil, jsem to koupil bez baterky. Já. Počkej, to tak zní. Ta baterka já. tam byla celou dobu, já. ale ta baterka patří Renaultu. Takže se tam musí napsat. Dělali mi to kamarádi tam z hmm. co jezdíme s těma na těch, na těch okruhách a tak. Takže oni mi odkoupili, jako přesně jsem já odkoupil od Renaultu baterku. Takže baterka mi v tom autě stála nějakých 2,5 tisíce, neto tři tisíce zdaní mi stála euro. Proto ty ceny byly tak dobrý. Ale to byla politika Renaultu. Aby to auto nebylo tak drahé, oni prodali auto a baterka patřila furt jakoby tomu Renaultu. Takže to auto potom, já nevím, kolik stály ty Renaulty nový, ale mohly stát půl milionu, nestály milion jako konkurence. Nicméně ten Renault to má taky dobrý. Já jsem spokojený s tou značkou. No. A, a to proč prostě... byl jenom u Renaultu nebo u jiných? No. Uh, Smart to měl, myslím. Smart uh, hmm. a možná ještě někdo. Uči, Smart to zase vlastnil Mercedes. A tenkrát jsem to zjišťoval, někomu na Mercedesa, na toho Smarta. A bylo hrozně nemožné se s tím Mercedesem nějak domluvit. A pak jsem říkal, že já to, na to nemám čas. prostě. Jo. Ale u toho Renaultu to, to taky je. No. Hmm. A bylo to pro Němce, konkrétně jenom pro Němce. Protože do Čech, když jsem šel, tak oni ten program nemají. A ten program byl asi, oni platili 2000. Měsíčně 89 EUR. Podle nájezu to bylo. Byla menší a vyšší tarif. Rozdíl tam byl 300 korun. Ale když se víc jezdilo, tak byl dražší ten, ten tarif, ale bylo to třeba 2000. Ale oni vám i nějak garantovali, že ta baterka bude furt jako dobrá. prostě. Jo, jo. Jo. Jo, takže, tak, takže vlastně někdo třeba, kdo si v Čechách našel na mobile prostě auto, elektromobil, tak ta cena vlastně pak nemusela pro ně taková být, protože ještě tam nebyla započítaná ta baterka. Ale oni mu to neprodali, možná ani. Možná mu to ani Z Francie je snad co to dalo vozit, ty smarty. Nevím. Ale bylo to takhle, byl to smart a byl to Renaultové, určitě. Hmm, hmm. A proč jsi šel zrovna do Renaultu? A <laughs> já kupuju auta, že je miluju. Že přijdu a zamiluju se prostě. Tak to hmm. mám s autama. Přišel jsem tam a řešili jsme tam vlastně můj první takový díl, kdy jsem zaujímal lidi. Jsem měl sanitkou, psal jsem, jedu A8 do Německa, vracím se sanitkou a tam stál ten Renault. A řekl, no to je super auto to je super auto, sanitka, to je super auto, to je super auto, ty moje, vždycky hmm. jak já jdu k těm jiným autům. A já jsem se to zbláznil prostě, co mi tam rozsvítily ty budíky a fakt říkám, hele, není to tolik peněz, tak ho zkusím prostě, to elektroauto, proto jsem zkusil Renaulta. Hmm. Protože jsem nechtěl zase, jako je blbost, si kopit za milion auto a zkoušet za milion. N nejsou onassis, abych prostě hmm. takhle mohl fungovat. Ale když si koupíte prostě auto... Renault Zoe, abych upřesnil tu cenu, protože všichni taky říkají, já nemám tolik peněz. Je to auto, který se pohybuje, nevím, kolik se prodává teď, ale v té době jsem kopal, se koupit 250-300 tisíc. Jo? Takový to jako nejlevnější použitelný elektroauto. Byly tam asi tři auta, Smart, Renault, ne Renault, Nissan, Nissan, Renault je jedna značka, hmm. ale byl to Nissan Leaf, takže ty nás ty levnější auta. No. A nicméně to auto miluju a v létě jezdíme jenom s tím. Takže my v létě máme tolik elektřiny, že z toho Nižbora jezdíme sem na náplavku a teď si dáme. Uh, koktejl, drink s dětma, bubble tea si zajedeme koupit do SAPy třeba nebo někam a děláme si vejlety, protože říkáme, ale zítra zase bude svítit, všechno máme dobitý a budeme mít zase volných 20 kW. Takže prostě jsme si s tím dělali všechny vejlety. Nám to spojilo rodinu prostě. No. Hmm. To je super. Máš takhle nějaký ještě vysněný auto, co bys si chtěl za svůj život pořídit? Kluci, já se kupuju. Já nemám moc, ne. Já, když mám ten sen, tak si ho splním. A nemám auto, který nemám na něj. Já, já jsem viděl v jednom videu, že jsi tam koukal no... na jedno Ferrari a říkal jsi si, to si třeba v 70. koupím. Sice to bude tenhle ten ročník, takže v tu dobu už bude to je starší. Pravda, to je pravda, ale nicméně mě se přestalo líbit Ferrari. Hmm. Od té doby, co jsem koupil Alfu, ta Alfa má tak krásný tvary, že mě už to Ferrari se proti tomu tak nelíbí. Ani nový, prostě nevím. To je se... ta 40? no, tu 4C mám, no. Tu máš, no. No, no. Mně prostě od té doby se nelíbí Ferrari. Mně se třeba líbí McLaren. Od té doby, co jsem byl ve Švýcarsku, natáčel ty drahé tak mně se prostě úplně přestalo líbit Ferrari. Ale takhle. Já si dávám cíle, kterých lze dosáhnout. Jo? A třeba můj cíl bylo G. -čko. Já jsem to auto chtěl 17 let, já jsem ho měl a říkal jsem si, až jenom budu mít peníze, si koupím AMG, -čko, prostě. G, -čko, hmm. AMG. -čko. A koupil jsem se ho. Hmm. A vlastně jako vyšší metu nemám. Prostě. Jo, teď střežím to na leto, možná se s ním objevím, stojí víc, než jsem chtěl, ale prostě nemám už jako cíl nesplněný, cíl nemám. A zase já nechci meklat, protože bych asi neměla nicím do servisu prostě s tím autem. No, ale no, no. neřekneš nám, jaký to je? Ne, nemám. Jo, který to To, co Kluci, já vám jenom řeknu, že z 0 na 100 má 3,1 zrychlení. 3,1 a je benzínový. A je to 3,8 obsah a víc vám neřeknu. A zadní motor a to už bych vám řekl co víc vám neřeknu. Tak to je auto, který řeším možná na léto. Tak v komentářích prostě. budou lidi typovat, co by to mohlo být. Můžou typovat, můžou typovat, no, typovat. A do tak toho jste jsem se zamiloval tak naposled. Hmm. Jsi takový promiskuitní, jo. Takže do toho, se, do toho jsem se zamiloval naposled. A to taky, možná bych tady tu historiku mohl zmínit, aby vám tady trošku taky oživil. Jeli jsme na tři drahé auta během dvou dnů. Hmm. Aston Martin DBS 12 Válec, a GLC 63 S, pro který mám jet, a GAS 63, dva roky starý Mercedes S mě hmm. Pro výběr výborného kamaráda. A stalo se mi, že u toho SK 63 <laughs> jsem tam přišel, nemusel jsem nikoho sehnat. Jo? Prostě kubr půl hodiny čeká, tak je nervní, jak blázen tak jsem to tam začal trošku pokřikovat a přišel Němec a takhle mu krev z nosu. A já mu říkám, no co je, já tady čekám půl hodiny, tak jsem přijel na to esko, dej mi klíčky, ať se něco děje. Je, promiň, ty čekáš půl hodiny a otíra si to. A já říkám, do videa ještě. Nevím, to zveřením, říkal jsem. No tak se pojďte. Mají ty německého prodavače, jsou to Turci stejně a hrajou si tady na Němce. A on přišel, dával mi klíčky od toho SK, jo, se ho prolídnout. A on říká, ale já myslím, že nečekáš půl hodiny, já se čekám možná 15 minut. Jo? to, <laughs> já jsem takový zrychlený, mi to připadlo rozjedlovo. Takže já jsem ho, jak říkám, ten můj výraz, já ten může se zase říct, je do jsem ho trošku jako buzeroval, buzeroval jsem ho. On to byl majitel a najednou mi Davud volá z haly. Prosím tě, přijď sem. A teď tam stály auta. Chlap multimilionář. A zase tam měl posázený. Pulmany, Mercedesy, Maserati, hmm. nespíšený auta. Ono se mi hrozně líbilo, jak já jsem tam chodil a i my jako nechali natáčet, jo a říkal, pojď, že si něco ukážu. A to mi říkal takový už ten jeho jako poručík toho šéfa, ten šéf už se mnou nechodil. Ten se mi omluvil, že čekám a byl hrozně v pohodě. A to esko kupujem. To teď s tím taky padem domů, s tím padem taky po sedmu. A on, on, ten mladý mi říká, pojď, ti ukážu ještě nějaký auta. A vzal ještě, oni měli kancelář, kancelář a vedle kanceláře jako prosklenou zeď a tam viděli na pár mm. aut a stálo tam třeba Gčko, Brabus, sedmistovka, tři nápravová. To, co mají ty arabové jo, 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 v poušti. A on říká, no, těch aut je 15. Teď to má 3 kilometry. Já tam tam jebal, já jsem mu tam nadával, že mu teče krev z nosu. Tak jsem si připadal jako blbec. A hmm. byl nejvíc v pohodě. A on potom taky rád. že viděl, že tomu rozumím, protože on měl hrozně Monzu. Já hmm. miluji Monzy. A on říkal, koupím od tebe tu Monzu. Ne, to já neprodám. To je v hrozně stavu. A říká, mám 20 000 euro za ní. Jen za 8, co se prodávají. Ne, já jste stejně neprodám, mě to je to jedno, kolik mi za ní dáváš. Hmm. Asi mám tady domluvený jedno to auto, co jezdí rychle. <laughs> okay. a to jsem se do něj zamiloval tam. No. Ale chci říct, že někdy ty přímo lidi přijdou, to, jsou skromní a přímo jeho to bylo auto. Někdy, oni prostě mají peníze a byli kluci, jako my všichni, a hráli si s autíčkama. A ty autíčka si pak koupili, že byly velký, protože oni měli peníze. A já miluju tyhle investory. Ne ty, co koupí někde tamhle nesmyslný byty ve vybydlených čtvrti a vědí, že jednou půjdou nahoru. Ale co s těma bytama? Pojďte tam bydlet, přes vykoupat se, je to tam stejně vošklivý. Čekáte jenom, až se zhodnotí cena. Možná to zrenovujete, ale s těma autama můžete jezdit a to je pro mě jako neuvěřitelný. No. Takže to byla takový jako příroda třeba z minula, no, že každý podle toho, jak vypadá, nemusí takový být prostě. No. A že na to vždycky narazím a Většinou si si těmi vždycky sedneme, protože oni vidějí tu lásku u mě k těm autům. Zase vemte si jo. Vidíte tam chlapa s Brabusem, Mercedesem a ptáte se ho dokola na Opla. Jako jo. To prostě taky neděláte jenom proto, jo, každý přijde, veme nejdražší auto a fotí se u něj. A mě nezajímá často to nejdražší auto. nezajímá, hmm. zajímá nejzajímavější. Jako když jsme ve Švýcarsku točili celou sbírku, tak nejvíc vyvalený jsem byl, že tam měl nějaký BX Citroena, co jezdilo ten tenkrát relí. Měl takový široký plasty. A vím, že poslední známý se prodal za 4 miliony. Bylo to prostě auto, které vyrobil asi 60, pak je vykoupili od zákazníků za dvakrát a, a to auto tam stálo. A možná v tu chvíli my se poznáme, co máme rádi auta. A já furt stál u toho auta. A tam vedle stály prostě nesmyslně drahý auta. Nesmyslně od poledu, McLareny, tohle. Jo, líbí se mi, ale já furt jsem říkal, ty máte to bakesko, to je neuvěřitelný. A byl jsem z toho nadšený, prostě. No. My se jako poznáme tyhle vlázně hmm. mezi sebou. Ne? Jak se teď zmiňoval, že jako bylo v pohodě, že jsi tam natáčel. Měl jsi někdy problémy s natáčením? Protože v Německu že jo, jsou na to víc na, ne, na Naopak Ne, naopak, kluci, naopak. V Německu hmm. vůbec není problém natáčet. Vůbec. V Německu čím víc je to majitel toho placu, tím je radši, že vy to tam natočíte. A když mu ukážeme naše čísla, tak máme úplně volnou ruku. Hmm. Vůbec s tím nemáme problém. Vůbec. Mají trošku problém naposledy v Lamborghini, mi říkali v Norimberku, ať smažu ty SPZ, že to je, aby je, jako ty zákazníci, co to přivezli na servis, tak aby je jim jako jo. nenadávali. Ale říkali, tady si udělali jakýkoliv záběry. Oni, Oni jsou dál v tomhle. Oni vidí, že jim to dělá reklamu. A oni nevidí, na jaký to je kanál, samozřejmě. A tohle já mám hrozně dovolený od těch majitelů. Tohle je neuvěřitelný. A jsem hrozně rád, že to takhle je. Jo. A měl jsem jediný jako jediný incident. Paradoxně, vy se mi ptáte na věci, které jsem zažil všechny týden zpátky. Jako jo. Takže teď jsem zažil, jsem byl na toho McLarena. A já říkám, já si k tomu McLarenu natočím, tady ještě tam měl prostě takový auta E-Type, Mercedes, teda Jaguar E-Type, takový ten dlouhý předek hmm. a Měl tam starý auta, mi připadal, a to byly Morgany z roku dva, hmm. 2003, tak to mi se pak tak nelíbilo, že jsem dělal z roku 2003, ale měl tam takový zajímavý auta. A já jsem si pustil tu kamerku, že půl natáčet, a říkal jsem, tak jsem mu ty auta k tomu. A teď u toho McLarenu nás hrozně hlídali, hrozně, jestli nejsme nějaký, prostě jsme z východu pro ně, jestli, nejsme, jestli jim to nechceme ukrát, vykrát, všecko. Jo? A je pravda, že tam jsem lhal trošku, že jsem se to prostě jako natočil, ten kousek, ale teď vím, že ho nemůžu zveřejnit, jako jo. A samozřejmě jsem se udělal záběr, protože já si pak zeptám, jestli to můžu zveřejnit, jo. Ale vím, že třeba některé auta by jim nebyly tak příjemný natočit tu chvíli, jo. A teď ten mladý přilít a říká, natáčí nám tady. <laughs> S tou kamerou, fakt. A já říkám, no jasně, tady natáčím, podívejte, to je kamerka, podívejte, co dělá ten objektiv. A oni, jo, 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 jo. A já, No a teď jděte na stranu a stranu natočit toho Aston Martina. Jo, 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 pojďte, pojďte, mistře, pojďte. A nechali hezky tam natáčet, což já jsem stejně potřeboval to video udělat, jo. Ale chtěl jsem prostě ty zajímavé auta. No tak teď vím a viděl jsem, že to byla privátní sbírka, že by mu to vadilo. Ale když je to prodejce těch aut, tak on je za to rád, protože u těch prodejců je stejně všechno na prodej. A tím, že se to někde ukáže, tak a to je stejný, ty lidi umí, když koupí auto. když koupíte u mě auto a za tři roky ho budete prodávat a řeknete, to je od Kuberta. No já, jestli sedí kilometry, to je od Kuberta tak se pojďte na tenhle díl, hmm. kdy byl na tohle. Hmm. A on jo, tak on tam kupoval, to, to byla serviska a všechno. Jako vy tím jako zvednete tu, tu cenu toho hmm. auta. Určitě si nemyslím, jako lidi, co nic neskryvají, se ničeho nemusí bát. Jo. V Čechách tohle skoro není možné. Ten můj konkurent, vlastně Matěj Horňák, co to natáčí, ten má furt s někým problém. Stokrát jsme se v tom bavili. A Davod byl někde natáčet uh, nějakého Forda Fokuse, kde prostě nám vůbec řekli, že vzali svodidla. Jako, jo. A on tam přišel, by tam svodidla, tak jsme tam dali malý záběr a člověk tam na nás posílal advokáta hned. A mě to je jedno. Já... Nebudu, já jsem mě neprovedl my jsme tam byli veřejně a co, jako mě to je úplně jedno už principu prostě. A on lhal nám, on, který by přímo se měl prostě von nám omlouvat, protože to, že tam tam měl 30 km, nic není, ale lidi vám jdou 500 km na auto. A vy zapomenete říct, že jste vzal svodidla a v obě kliky jako tam nebyly, jako, jako uspoluje se ani za ním. Drobnost a oba jsme s ním telefony máme i natočení, jak se s ním volali. A říkal, auto je hezký svítí ESP jak souvisí ESP s, zde zdemolovanou stranou. A pak nám psal zprávy, už jsem to napsal toho inzerátu, že to je bouraný. O co vám jde? Ale co, o co, nám jde? My jsme tam nezesměšňovali. My jsme netočili toho člověka. Ale my jsme chtěli ukázat, že to je právě u nás. A to je jediný záběr z Čech, kde nám vyrožil advokátem. Takže v Německu to je jinak. Oni znají naše videa. Oni znají. Máme problém jenom s jedním videem. To jsme teď zveřejnili. Po osmi měsících zase nám běželo a zase nám vlali z Německa, že máme hodinu na stažení. Tak to jsme stáhnuli. A protože nám tam hrozně lhali, to byl náš nejúspěšnější díl, se kterým se nemůžeme chlubit. Bylo leš, lež a lež, tak se to nějak jmenovalo v Audi, kdy nám tam prostě lhali takhle natvrdo úplně, auto tam leželo na zemi vlastně, podvozí hmm. nefungovalo. A oni viděli, že to natáčíš? To právě nevěděli, to právě a... nevěděli, a to jim vadilo, a to jim vadilo. A to byly začátky naše, no. A to byl první video, hodně sledovaný. Jinak všichni nás vidí s těma kamerama, no, to vidějí tu kameru. No, vlastně. no. co COVID? já, vím, že ve zprávách se o tom mluví, tak mi řekneš, jestli to je pravda v rámci praxe, že prostě ojetině málo, teď i válka, že jo, jestli se dá na ojetině teď vydělat, když si ji koupil ještě jako Ale před Ale nedá, dobou. nedá, nedá, ono je divná doba. Auta jsou drahý, ale nikdo ani jako nekupuje. Když si sami vmete vaše auto, kluci, a budete chtít auto v ceně 700 tisíc, tak vám nezvoní telefon. Já ty situaci úplně nerozumím. Prostě, jo. Nevím. Nemyslím si, že je nějak... Já neprodávám ty auta, to možná proto to nevím, jo. Ale nemyslím si, že se nějak dá vydělávat na autech jako, jako díky covidu. Spíš prostě auta nejsou a špatně se schání. Takže prostě... je pravda, že jich je málo a určitě málo aut, určitě daleko méně jako v nabídce. Já nemůžu se na teďkon chlapovi, co prostě v Praze hraje na hudební mm. nástroje a prostě potřebuje té 5 bus pro 8 lidí a v záru takhle ty otvírací dveře, já je na autě mám, není jediným v nabídce v Německu. A vím, si mm. Německo má 80 milionů lidí, je tam prostě osmkrát víc lidí, teď to vám snad říkám špatně informace, já myslím 80 milionů, je jich osmkrát víc jak nás a nikdo nemá na prodej té 5 s tím správným motorem, to mm. jako, co on může vzít. A s otvíracíma dveřma takhle. Jo. A dřív jich tam bylo víc nebo méně, a člověk řekl, chci tady méně nebo víc koroze, tuhle barvu prostě, jo. Prostě nejsou auta. Tím, že nejsou nový auta, se nezbavují aut. Ale hmm. nevím, jestli se na tom dá jako vydělat, jako no. Hmm. no a jaký třeba nejzvláštnější auta si prověřoval pro klienta? Viděl jsem video, že je nějaký pancéřový, si tam procházel. nějak chtěl koupit já pro sebe, to jsou ty moje nápady. Protože mám takový známý a vždycky straší těma válkama že všichni umřeme. <laughs> tak počkej, to, to se bude hodit to Gčko a šestikolový. A to byl taky nějaký starý Mercedes. Ne? Koci, já jsem si pro něj bral Gčko. Pancéřový. Za, za, 100 000 euro. A bylo v Berlíně. Ale ruský nápis u prodejce, to už mi jako varovalo. <laughs> Berlín ne, nejezdím. A pak jsem si že to bylo auto z Moskvy. Jako jo. Hmm. Nechci auto z Moskvy. Nechci ani auta jako ježděný mimo západní trh. Jo. A tím to začalo. Tak jsem říkal, tak kopíme jenom levný esko, opancéřovaný. <laughs> A kdyby bylo nejhůř, tak tak něm prchnem. Musí být ve čtvrkolce. A to byla taková doba, my se nevěděli, mm. jsme nevěděli, co bude. Nikdo jsme nevěděli, co bude. Já jsem v té době byli na hranicích. Fakt jako člověk říkal, jako, co když to předoste sem, co mám dělat. Jako. tak to bylo zajímavý auto. No. A to, hele, pan auto, to nechceš. To prostě všechno těžký. Tam ti zavřou nohu, prostě, to si zavřeš, brnkneš v nohu a to je všechno těžký. Prostě. <laughs> tam je tak akvárka, taky je skla, prostě. To mm. je, nebo, ať to ukážu na kameru. Takovýhle skla, to je prostě, mm. Nemyslím, že byly takovýhle, ale určitě byly takovýhle ty skla, jo. Prostě je to zvláštní auto, který je hrozně těžký a je taky dojetý prostě, no. A určitě jich hmm. je málo, že jo? Určitě jich je málo, nevím, jaký bylo nejzvláštnější auto. Třeba by, pro mě by třeba bylo nejzvláštnější auto, kdyby si někdo objednal třeba takový to auto, jak měl četník ze Stan Tropez, takový to uh, Citroen Mehary, jak to byl takový ten, takový ten Jeep z plastu, tak to třeba by se mi líbilo jako pro někoho přivést, ale já mám spíš potřební auta pro lidi, co jezdí. No. no, a něco třeba nejdražšího, já nevím, říkal si ten šestikolový Kocí... Mercedes uh, nebo nějaký super sport, něj něco, co si scháněl. Mm. Já myslím, že možná nejdražší bude ten Aston Martin. Co hmm. bereme? To je jako něco ke no přes 4 miliony, jo. něco takového prostě. No. A posouvá Tam pak vás říkat, se to teďka, prostě, jako ty zákazníci, že ti přijde, jako, že za tobou chodí lidi, kteří mě právě chodí nebo zákazníci. Hmm. Ale to bylo tak, že já jsem chtěl s YouTubem skončit, protože jsem přestal mít soukromí. Byl prostě teror. Lidi mi volali po hmm. víkendu všem. Teď se to uklidnilo. Teď už mě už se navedli, jsou nějaký pravidla, kdy mi mají volat. Já třeba ten týden že že mám volno, nikdo mi nevolá. Úplně neuvěřitelný, jak přes ty sociální sítě ty lidi se sladili. Hmm. A na začátku já jsem nemohl prostě, já byl vyřízený. Já jsem toho chtěl nechat, smazat YouTube kanál a dál to nedělat, ale začali chodit kouzelní lidi, kouzelní, jako neuvěřitelní lidi. Lidi, kteří jsou jako já, kteří jsou na stejný, jakoby, na stejný hladině, na stejný frekvenci. A se říká, celý život žiju jako ty, teď viděl tohle auto. A prostě začaly takové zážitky, prostě, ale já mám neuvěřitelný klienty. Já mám právě, co mám, mám neuvěřitelnou klientelu. A když mi volají někdy divný lidi, ty neznají vždycky moje videa, vždycky, že dostali jenom číslo. A já jsem takový arrogantní, já jsem buď příjemný, nebo arrogantní. A já všem to arogancí na začátku je zlomím od toho, že to ani nechtějí. No. A zůstanou mi ty dobrý. Takže to jsem zjistil, že je takový ochranný faktor, který mám v sobě prostě. Jako no. Asi rád, když ten zákazník jede s tebou? Ale dřív jsme to byli úplně rádi, když jezdili s náma, ale my teď to máme tak, že my nikdy nevíme, kdy se vrátíme. Takže my vždycky říkáme, pojďte s náma, ale nikdy nevíme, kdy se vrátíte. Ale jakože fakt to nevíme, jo. A fakt s náma je kluk, Filip Rákyu Eose, jak tam byl díl, kde tam zatahoval nápadně Němec. Němec, ne, ne takový velký Zatahoval střechu, pomáhal jí rukou, dělal řadí. zatahoval. A ten tam s náma zůstal na hotelu. Tak, se, tak jsme se tam dělali z něj, z něj stranu, že je večer gay party a takový ty. Tak nás neznal. A nebo se s tím kamarádí do dneška, teda s tím klukem, nás úplně miluje. Prostě. A nějaký spolu dělají nějaký, ne business, ale nějak si kamarádi. Jo. Ale jsou s námi lidi, nikdy nevím, kdy vrátím. Takhle. Já si je půjčím, ale nevím, kdy vrátím, protože dřív ty auta šly kupovat v jeden den, jo. Většinou dřív jsme přijeli a měli jsme cash prostě, jo. A prostě jsme přišli do autobazaru, byl tam takový zákazník, měl u sebe, já nevím, 8000 tisíc euro, dřív taky auta byly levnější, dneska je to čím dál dražší. A prostě se řekli, tak tady máte pána, Vlastně si to zaplatí od domů, a odejde domů. nám za tři hodiny volal, vyjíždím domů, všechno je zaplacené, vřízený do domu. Ale dneska to už nikdy tak není. Dneska vlastně vždycky jsme tam dvakrát. Jednou se jeden podívat a podřídit auto odvážíme. No? Hmm. Co když si ten zákazník nepřeje, aby si to auto natáčelo na YouTube, tak to netočíš? To není, kluci. To nejde? Tak nejde jako Kubrtovi. Každý ví, že to je do videa A každý ví, se jako, a že jsem mu jako všechno. Každý úplně, teda? Stě, no. Co Natáčíš je? každý auto? Teda? Hmm, každý. Já spíš nemám natočený auto. A když nemám, tak mi to mrzí, že jsem někde, ale já si nemám natočený auto. Ne, nemám nemám tak. Takhle, vadějím, vadějím ceny. A hodně to bývá manžel-manželka. Jo, to jo, už jsem jo. zažil. To jsme jenom uveřejnili, za to se rozdíl, ještě omlouvám. Ale nevím, nebylo to asi manželka, prostě byl tam nějaký důvod chyně. Nevím, prostě nikdo nechtěl tu cenu říct doma přesnou. Jo. Hmm. A to bylo tři, víceméně jednou. A někdy řeknou, hele, nechcem přesně vidět tu cenu, aby jako sousedi neviděli, kolik jsem to auto platil. Jo. To jo, ale nevadí jim to auto, protože to auto je jako nespodobníme s těma lidma. Oni by hmm. museli od toho stát a my ty lidi nebereme k těm autům víceméně. No. Jako nevadí to nikomu. Odpověď je ta, že to nevadilo vlastně nikomu. – Ok, ok, ok. No já myslím, že bychom si měli ještě něco nechat do bonusu. – S tebou je tolik témat, přesně. takže máme tady toho ještě spoustu, nekončíme, necháme si nějaký témata do bonusu. Tobě moc krát děkujeme, že jsi si na nás udělal čas. A... – A omlouváme se ti za to parkování. – Tady je to těžký s tím parkováním, <laughs> i když máš elektroauto. <laughs> Tak jo, vám děkujeme, že nás sledujete a my budeme pokračovat ještě bonusů bonusu na Patreonu. Díky a ja. ahoj. A ten prvotní nápad natáčet na YouTube, to přišlo jak? Ty tvoje kolegy, kteří s tebou natáčí, tak stalo se ti někdy, že se na tebe snažili nale nalepit nějaký paraziti? Jako to se, ty... se děje u mě Co... celý život. Já jsem to chtěl zrušit hodněkrát ten YouTube. Jsou nějaký auta, které jsou vyloženě špatný, který bys jako nedoporučoval? Já jsem koukal na tvůj cení, kde prohlídka s dovozem a kompletní služ službami, včetně kontroly dokumentů, teďka stojí 22 000. Je to drahý ve srovnání s konkurencí? Je to prostě nes nesmyslně levný. Jde často vidět drahé značkové auto, očesané o originální díly a nahrazené třeba i s dařilými levnějšími fakey? <laughs> to auto po mně plivalo. Viděli jste někdy, že vás plivne auto? <laughs> Šel jsem kolem ní a to auto nevědělo. že to není možný. Já mám hrozně rád originální díly. Skoro všechno, co já si koupím na svoje auta, je originální. A jaký všechny auto teďka máš? No, no, já mám jsme... jenom auta, počet, co mi stojí co... na zahradě. Do kterých no, jako počet. sednu a můžu jet. No. Ne, co mám ve sbírce, jo? Jo. co mám jako na zahradě. Teď, hmm. co tam teď bude stát.